Dobrý večer, my vás tady chceme přivítat v divadle Počarů na čtvrtém setkání se Spěrem Lachaisem, kterého vítám tady u nás. Dobrý večer. Tradičně s ním přijel i jeho vydavatel knih Milan Buchta. A trochu netradičně dneska zavítal k nám ještě Jindřich Jašík, autor knihy Cesta ze schizofrenie, kterého mezi náma také vítám. Dnešní téma je duševní nemoc versus duševní moc. Jak už název napovídá, tak se budeme určitě bavit o věcech, které často média nafukujou, často ty informace jsou všelijaký a věřím tomu, že dneska se dostaneme k pohledům, který nemusí tak úplně konvenovat s tím tradičním psychologicko-psychiatrickým pohledem, který jakoby v té společnosti spíše převládá, takže vám přeju, ať si ten večer užijete. A kdybyste měli nějaké dotazy, jenom technická věc, tak tenhle ten handy mikrofon bude tady vepředu, tak stačí jenom zvednout ruku, aby byly ty dotazy slyšet, tak vám ten mikrofon přineseme a ten záznam, nebo respektive ten večer nahráváme na záznam, tak aby ty dotazy byly slyšet, takže jenom tahle ta technická věc na úvod a předávám z toho našim hostům. Dobrý večer, tak já nechám usadit chlapy. Začnu trošku netradičně, už vlastně ani nevím, co bych měl říkat tak zkušeným divákům, jak se ukazuje, že jsou podle dotazů diváci, kteří chodí takhle už pravidelně často na PR, abych se vlastně úplně zbytečně neopakoval. Já jsem dneska měl takovej náročný den, protože po té, co jsem vlastně minulý týden, když to řeknu slušně, proslavil asi 6 dní, tak ještě mě pak dorazil Pierre posledním takovým dnem, kdy už jsem si myslel, že bude klid a tím jsme to završili, tak já jsem vlastně tak nějak se zpamatovával a ten dnešek jsem si říkal, že už se fakt musím zpamatovat, že už to je opravdu hodně a říkal jsem si, jak jinak než do vany a jak jinak než s ignorem. A ten vtip spočíval v tom, že já jsem si to všechno nachystal krásně, už jsem si říkal, to je perfektní, ještě teď si tam dám sůl a najdu tu svíčku a jdu číst. A ve chvíli, kdy jsem se sápal po té soli, tak mi spadl i mobil do té vany. Takže jsem si říkal, jasně, takže ignor už nechce ani, abych u toho byl nějak jako ve spojení s ostatním světem. Takže tak jsem to tak přijal, nechal jsem někde na topení mobil. A fakt jsem si tam vlezl s tím ignorem a dostal jsem se dneska do místa, kde ten ignor se tak nějak vlastně probírá z toho průseru, do kterého se postupně zanořil tím svým životem, do takového toho svého, do toho bahínka, do toho, co by si vlastně měl pravděpodobně svým způsobem projít každý z nás, aby poznal, co se to tam vlastně uvnitř děje a vstal z mrtvých tom posíleným stavu, kdy už opravdu může v každé bytosti okolní vidět něco, co tam opravdu je a nejenom svoje projekce. To je právě ten moment, který čtenáři čekají, když se začnou začítávat někde ke konci toho ignora, že najdou nějaké rozuzlení. Tak já jsem dneska byl právě na té hraně, kde on se vlastně nějakým způsobem probouzel a uvědomil jsem si, že je to přesně ta doba. Dneska máte vlastně, ještě dojíždí včerejší úplněk, podle lidí, kteří tomu rozumí, je to vlastně největší, nejsilnější úplněk tohohle roku. Rovnou jsme takhle začali natvrdo a někomu ten úplněk dělá dobře a někoho to sráží někam. A vždycky je zajímavý pozorovat ty lidi, co se v něčem motají, tak já jim vždycky říkám na otázku, nemohl bys mi domluvit s tím Pierrem konzultaci, tak já mu vždycky říkám, ano, mám v autě ignora, toho ti rovnou tady vrazím, ty mi pak na to dáš nějakou zpětnou vazbu a domluvíme konzultaci podle toho. A tím hasne většina vlastně těch
Takže je to takhle jednoduchý. Kdo máte zájem, klidně se mnou přijďte domluvit něco. Takže takhle, no. A vím, o čem mluvím, protože třeba, když jsem dneska říkal Pierovi o tom, že jak jsem si tam chystal ty věci, takže se mi vlastně ten mobil z toho dostal do té vany, tak on říká, výborně, už to ani nemusím dělat, já už to dělá Ignor za mě. Protože on mi vždycky, když jsem nějakým způsobem třeba v hospodě chytil trochu mobil do ruky, když zrovna on mluvil, tak mi to hodil do piva, že? Takže... Do čaje, když ty pivo nepiješ. To byl čaj? To byl čaj. Tak, do, tak ještě hůř do horkýho čaje, ano. Takže do čaje. No, takže takhle, takhle ten Ignor už pracuje, že už ani vlastně nechce, abych byl ve spojení s jiným světem, než, než tady s tímhletím. A jsem rád, že jsem toho Ignora mohl posunout dál s chlapama, s kreslířem, s Pierrem, který zase se ten Ignor posunul s těma ilustracema. Asi, asi to bude, si myslím, hodně, hodně velký posun pro spoustu lidí ve chvíli, kdy tu knihu budou doma pročítat, protože letmo schlídnout, letmo, nebo schlédnout, abych mluvil spisovně, to mě zase dcera říká, říkej tam něco slušněji, když mluvíš těm lidem, takže schlédnout, prosím vás. Když schlédnete ten, tu kresbu v té knize a opravdu si dáte čas, ona nezačne mluvit za 10 sekund zpravidla. Ona je třeba něčím zajímavá, ale když se do ní opravdu zadíváte a necháte plynout svoje myšlenky, fakt se tam objevují zajímavé věci, protože ten šílenec, který ji maloval, bába mu říkáme, něco jak Sají bába trochu, tak on je opravdu něčím, něčím zvláštní. Je dobře, že je postižený takovou jakousi zvláštní energií přírodní, že je takový nespoutaný živel a skutečně v těch obrázech je něco zajímavého. Tak to je obohacení toho Ignora, který mě dneska vyškolil a musel jsem si vzít náhradní mobil, takže jsem vlastně díky tomu jsem se konečně odpojil zase na chvilku od Matrixu. Pak jsem chtěl zmínit ještě jednu věc, že se vlastně chystá kniha, využívám toho, že to vlastně bude na kameře, protože už začínají lidi psát, že už o tom slyšeli, že se bude v dubnu vydávat kniha, bude v dubnu by měla být vytištěná, z mrtvých stání a už se ptají, kde se to dá předkoupit a tak dál, tak já jenom technicky jo, do té kamery. Od 1. března bychom chtěli mít na webovkách už předprodej nějaký na ty ne, pro ty nedočkavce, kteří potom říkají, že se jim to těžko skání. A já bych právě tady chtěl říct jednu věc. Já jsem dneska ve vaně nad tím tak přemýšlel, nad těma knihama, nad těma CDčkama a co Pierre vlastně tvoří a říkal jsem si, aha, takže celá ta jeho tvorba totiž teď zůstává takovou korunu jakousi. Protože když si vydal Indiána, kterého já jsem nepovažoval za nic důležitého, do dneška podle mě jsem mu ještě pořádně neporozuměl, tak jsem si říkal, fajn, ten Indián, toho jsem tam uviděl jako takovou prérii, aby jsme se měli kam vydat jako lidi, když přemýšlíme o tom, co to vlastně ten indiánský svět je, co to je v nás chatařích, houbařích a tak dále, co to vlastně se děje, protože něco tady v nás je v tomhletom živýho. V porovnání se západním světem určitě poměrně hodně. Pak se vlastně stalo to, že se z něj začaly řinout pravděpodobně nějaký věty, nějaký pocity, protože jsem zjistil, že on to píše vlastně tak, že vždycky, když má pocit, že má co říct světu, tak to tak jako napíše na papíry. Vznikla cesta a ta cesta je pro mě, dneska, jak jsem to uslyšel v té vaně, ten vnitřní hlas, to je taková oslava toho, jak se z kolika stran se dá nahlédnout život, kolik radosti toho může přinést a kolik vrstevnatosti tam může být, když ale opravdu se tomu životu člověk oddá. Ta cesta je, jak já to vždycky říkám, to je zázrak, to je radost číst a protože tady slyším i děti, tak ono je to opravdu od útlýho věku, od těch 17 možná. Ale říkám, někdy říkám i to, že i ta dcera moje, když měla těch 12-13, tak už to začala louskat a těžko říct, co si tam vylouskala, ale líbilo se jí to. Pak přišel ten Ignor, který sice byl předtím ještě bez těch ilustrací, ale ten Ignor totiž aspoň u mě způsobil takovou zajímavou věc, že já jsem se vlastně rozdělil na takového toho permanentního čtenáře, který se tím nemůže prokousat, ale jde do hloubky, jo. Dneska už to čtu po několikátý, ale to neznamená, že to mám přečtený, jo. To už jsem...
To je totiž ten paradox. Zase jsem tam dneska objevoval věci, které tam předtím nebyly. A jako tradičně, že jo? Ale já to opakuju pro ty, kteří si pořád myslejí, že už mají ignora přečtenýho. Nemáte ho přečtenýho. To bych chtěl vidět. Tak s takovým člověkem bych se chtěl potkat. Takže to byl ten ignor, který u mě způsobil takové jako, jo, předsvakávání mezi tím vnitřním světem a tím radostným světem, protože já jsem mezi tím takhle poletoval a vždycky, když jsem nakouk do toho svého vnitřního a ponožil jsem se do toho většího bahínka, tak mě bylo víc a víc stydno, ale zároveň jsem si díky té cestě ještě udržel trochu zdravýho rozumu a uvědomoval jsem si, že tady je, proč žít. Protože ve chvíli, když jdete toho ignora, tak to někdy tak nevypadá. A pak přišla psychologie souhlasu, která z toho vlastně udělala takový trojúhelník. Jo, na té prérii. Kdy vlastně najednou, jak jsem kmital z té cesty na toho ignora, tak najednou ta psychologie mi dala možnost se na tohletu vyprdnout, na tohletu hru vnitřní, na tohle ten sebezpit a na to hledání. A najednou ta psychologie mi ukazovala, jak se na to celý, na tu moji schýzu, na tyhle ty věci, jak já tady vidím, co se to tady děje v té civilizaci, co se to tady děje mně a kamarádům, podívat trošičku z odstupu, s takovým profesorským trošku nadhledem, kdy vlastně už se nehodnotí, co je dobře, co je špatně. A tak jsem se tak plácal v nějakým bludu a tak dále, předsudku a tak dále. A teď nedávno, ani to není dlouho vlastně, jsem se dostal ke kapitole porozumění, kdy jsem té kapitole trošku porozuměl už. Ono to vypadá jako fakt, že to je sranda, ale není. A dalo by se tady o tom dlouze povídat, což nebudu. A to porozumění totiž je fenomén, který mě zaujal v tom, že ve chvíli, kdy opravdu vložíte do něčeho energii, opravdu, když sedíte s někým u stolu, ať už je to váš jako nějaký kamarád, se kterým se často hádáte, nebo ať je to maminka, dědeček, to je jedno, a opravdu tam věnujete nějaký kus té energie pro to, abyste naslouchali, abyste se otevřeli tomu, co říká, tak teprve potom může dojít k takovému fenoménu, že se ty lidi opravdu nějakým způsobem setkají. A já jsem Pierovi říkal, ale ta kapitola tam předtím nebyla, že jo? A on říká, ne, tu já jsem tam dodělal teď, nedávno. Protože já jsem ji tam opravdu jako vlastně přečetl, ale nenalezl. Protože porozumění je, Pier tom píše, že k tomu, aby došel člověk porozumění, opravdu potřebuje vynaložit poměrně dost energie. Že všechno ostatní jsou jenom teprve předchozí takový kroky. A teprve, až ji vynaloží, tak se dostává někam, kde se ten prostor opravdu otevírá. Je prý škoda, tady autor říká v té knize, že je škoda, že je to zatím u opravdu malé části jenom populace. Že to porozumění opravdu chce nějaký ten krok už udělat. A ta kniha čtvrtá, ta vlastně mě najednou nad tím zazářila, jakože vystupuje z toho prostoru, protože dává nadhled na tohleto celé. Takže já jsem strašně zvědavý, co to z mrtvých stání udělá, protože ono to krásně doplňuje tady tuhletu čtveřici plus ten podklad s tím Indiánem. No a do toho samozřejmě máme tady CDčko ještě. Ptal jsem se kamarádky, která vydala svoje CDčko, kolik toho prodala, jako jak se jí to prodává. A ona říkala, no vydala jsem jich 500 a ještě jich mám 400 doma, no. Půlku jsem rozdala a tak, jakože lidi dneska CDčka nekupujou. Tak nám se to děje úplně jinak, že jo. My furt otevíráme krabice, protože já jsem asi nějakým způsobem si říkal, jestli lidi najednou neobjevili kouzlo něčeho, co tady dřív bylo, gramofonové desky, magnetofonové pásky, tak to CDčko je takový sice umělý, ale zase se to dá celkem snadno vložit třeba v autě do toho přehrávače. A je to taková nostalgie a je to taková čistá věc. Já si od té doby těch CDček kupuju víc, mluvení slova a podobně. No a pokud byste měli chuť si právě nějakým způsobem přeladit atmosféru doma, u sebe nebo v autě na takovou tu hudbu, která není agresivní, všimněte si, že všechny ty knihy, jo, se nesou, každá je z úplně jiného úhlu, to jsem ještě chtěl říct, je důležitý. I ta muzika, ona totiž není konfliktní, ona tady nezdůrazňuje, co je problém. On na to nahlíží, vypráví, ale všechno je to laskavý. Je to prostě laskavý a ta hudba je taky laskavá.
A to je to, co si myslím, že by mělo být poselství současné doby, protože doba je fakt těžká, spousta lidí se probouzí něčem. Tak bych vám přál, abyste měli takový laskavý večer a chci vám poděkovat za pozornost. Tady byste náhodou potom chtěli, tak tady máme k dispozici všechno, co jsem tady říkal. A ještě poslední věc, pardon, mě tady paní napsala otázku na mě, jestli už mi dal někdo nějakou přezdívku indiánskou, tak já nevím, ale když jsem byl v Mexiku, tak mi jeden šaman tam pořád říkal bílej medvěd, jo, nevím proč. Ale tak jestli to takhle stačí. A ta první část otázky, jestli bude na to čas, tak si tady chlapi potom vezmou, jo. To je všechno, děkuju za pozornost. Tak jo, tak já asi začnu. Asi jsem jako ten ostřílený matador, tak si vezmu slovo první. V podstatě ten název toho večera, tu duševní nemoc versus duševní moc, jsem mě tak nějak jako napadl. Přišel mi zajímavý. První, co jsem udělal, tak jsem v podstatě si tak pro zajímavost zadal vlastně duševní moc do vyhledávače na Google a docela mě překvapilo, že jako vyjeli dva odkazy na autorský právo a pak sami odkazy duševní nemoci zase. Takže z toho mi tak nějak bylo docela zřejmé, že jako duševní nemoc máme fakt dobře popsanou a zmapovanou a nikdo se vlastně nezajímá o nějaký ten, co to teda je vlastně ten opak. Pak mi ale zase na druhou stranu došlo, že název jako dobrý, ale o čem to, co jsem teďka řekl, asi tak jako všechno, co jsem tak nějak na to měl připravený, dá se říct. Takže jsem se pak musel docela dlouho zamýšlet jako dál, jak ten večer pojmout, až jsem si v podstatě rozebral ty slova jako duše v ní, jakože tam je ta duše, a ne moc. Že tady teda vlastně jako v podstatě musí být něco, vůči čemu ta duše je vlastně nemocná, jako málo mocná. A mě docela jako nejasnou překvapilo, protože jsem si říkal teda, co by tady mohlo být vlastně jako mocnější ta duše, přece jenom bych řekl, že nějakou jako určitou moc má, která si myslím, že docela je asi nejlíp vidět na tom, když jsou třeba dva starší lidi a žijou spolu dlouho a jeden umře, tak velmi často se stane, že ten druhý umře velmi brzo po něm, až si myslím, že v docela velkém procentu případů na to, aby to byla jako náhoda. Takže myslím si, že má nějakým způsobem v nějakých situacích tu moc jako opravdu v podstatě i tu nejvyšší. A přesto vlastně je tady něco, vůči čemu je tak nemocná, až z toho vlastně je schopná vlastně zešílet, zbláznit se. A to něco bych v podstatě řekl, že v tom člověku jako takovým je ego, protože já bych asi na úvod, když se budeme bavit dneska v podstatě mezi duší a egem, dá se říct, uvidíme teda, kam nás to zavede, protože zase nemáme to nějak extra jako nalajnovaný. Nicméně, já jak chápu to slovo ego, tak já to v podstatě beru jako něco, nějakou věc v tom těle, která tu s náma při narození způsobem vlastně jako nebyla. A je to všechno, co jsme se vlastně naučili od společnosti. Z čehož asi vyplývá, že ego má jako každý, protože není možný vyrůstat ve společnosti a nic se od ní nenaučit. To prostě nejde. Nedá se proti němu v podstatě jako nějakým způsobem ho zničit nebo něco takového. Myslím, že asi nejlíp je to vidět na takovým, by to bylo vidět na takovým příkladu, kdy když si představíte takovou situaci, mohla by se teoreticky i stát, když byste byli malý miminko, třeba v tom jednom roce nebo tak, jsou takový ti rodiče dobrodruzi, co si berou ty miminka třeba i někam do pralesa na výlet. A teď tam by ty vaše rodiče snědl nějaký pár krokodýlů třeba a vy jste se jako miminko... Bílej medvěd. Bílej medvěd. No a vás jako to malinkatý miminko by našel vlastně domorodý kmen těch indiánů, tak váš život by asi teď byl úplně jiný. Pravděpodobně byste vůbec nevěděli, co to je make-up, co to je ceulitída a mobil, jo, to, nebo ignor. Vlastně nic z toho by vlastně nebylo. Ta pozornost, kterou by jsme věnovali něčemu, by byla úplně někde jinde. Asi bychom zase mnohem líp znali nějaké třeba rostliny a nějakou strategii přežití třeba v pralese. Asi bychom měli z pohledu duše, bychom prostě získali jako jinou zkušenost. Když se na to podíváme my teďka vlastně z toho našeho pohledu, tak nejspíš asi jdeme k tomu, že bychom vlastně byli úplně jiný člověk. A teď právě jde o to, co by teda vlastně bylo jako jiný. Protože tělo i duše, tam už se vlastně nic jako změnit nemůže, to by bylo furt stejný. Možná bychom byli trošku víc opálený, ale to by asi tak, nebo hubenější možná v mnoha případech, ale
furt vlastně to, vlastně co by se zásadně změnilo, to by bylo to ego. A tím vlastně, jak se s tím egem v podstatě jako dost identifikujeme, tak nám v podstatě určuje to, že to vnímáme tak, že bychom byli vlastně úplně jiný člověk. A teď bych chtěl dát jenom příklad toho, než ještě předám Pierovi slovo, jak si právě myslím, že ta duše je vlastně nemocná vůči tomu egu. Myslím si, že když člověk třeba bude v kině a bude se mu chtít brečet, zvlášť třeba jako chlap, že jo, tak tam přijde ten pocit, nějaké té empatie, nějakého toho soucitu nebo něčeho, co mu přijde smutný, a teď, ale přesto se nerozbrečí v 99% případů, protože něco mu v té hlavě vlastně začne říkat, ne, nebreč, to se prostě, seš chlap, to ustojíš prostě, a začne myslet na něco úplně jako jinýho a vlastně snaží se nějakým způsobem překřičet ten původní pocit a vyhádat si to tak, že vlastně jako on se teda jako nerozbrečí, že si to jako ustojí vlastně tady to jako chvilkovou slabost, dejme tomu. A to si právě myslím, že je takový jako příklad toho, kdy ta duše je vlastně nemocná vůči tomu egu. A těch případů si myslím, že během toho života je zkrátka hodně a v podstatě teď jenom ještě možná taková jako je pravda, že když já mluvím o schizofrenii, tak dost často se může zdát, že vlastně mluvím o něčem v podstatě jako co se toho vůbec netýká, nebo o něčem jako normálním, co z nás vlastně jako každý. A já si myslím, že to tak ale v podstatě jako je, že my samozřejmě v té naší společnosti jsme zaměřený na důsledky, výhradně jenom důsledky. Takže když vidíme člověka, který bude lítat po ulici, prostě, že ho honí upíři a vykřikovat někde něco o Bohu a bude úplně totálně z cesty, úplně mimo, tak samozřejmě uvidíme ty důsledky a řekneme, to je blázen. A nikdo už zatím v podstatě nehledá něco dál v podstatě tady. Že by to mělo i nějaký jako v podstatě jako normální příčiny, dejme tomu. A já teď nechci říct, že kvůli tomu se člověk nerozbrečí, tak dostane schizofrenii. A jenom bych chtěl říct, že já se spíš snažím mluvit o tom, kde už to vlastně začíná. To, že potom člověk se vlastně jako skončí na tom uzavřeném oddělení a opravdu už se nedá o tom mluvit, dá se říct normálně, v těch důsledcích. Ale to se prostě zkrátka nestalo jen tak. Tam prostě musel proběhnout nějaký prostě hodně velký proces a já si myslím, že ten proces má kořeny už jako hodně, hodně hluboko a mě ta naše duše se zkrátka tady v tom našem světě a teď nejde jenom o to ego, protože to ego má zase ještě něco jako společnost, ještě nad sebou, dá se říct, a teď prosadit se vlastně vůči ještě té společnosti, nejen proti tomu egu, to už je kolikrát jako nadlidský výkon. A občas se z toho prostě zkrátka člověk si myslím, že nějakým způsobem se samozřejmě stanou nějaký, přijdou do cesty nějaký stresový situace a nějaký zásadní milníky, který pak jako vidíme jako ty příčiny, že tam to začalo, ale z mýho pohledu to začalo už mnohem dřív. Takže asi se pak během večera si dostaneme i k nějakým mým jako takovým storkám, co jsem třeba prožíval a tak jakoby víc do hloubky, ale takhle na ten úvod bych asi přidal slovo Pérovi, jak se na to dívá. No. Já vlastně právě jak to poslouchám, tak mi to připadá velmi, velmi zajímavý. A vlastně to vidím dost jinak. Protože pokud tady vlastně budeme, pokud si nastíníme dvě úrovně, ze kterých se budeme dívat na ty otázky, tak jedna úroveň, říkejme jí třeba to ego, naprosto souhlasím s tou definicí, a druhá úroveň je duše. Ale mně se zdá, že tak, jako je nemožný mluvit o duši a vystoupit z duše, protože v té duši pořád jsme vevnitř a pořád jsme v ní a možná ji můžeme nějak popsat, ale nemůžeme z ní vystoupit, tak v tom druhém slova smyslu ego je něco, jak říkáš, co jsme se naučili, ale tudíž se to můžeme i odnaučit. Takže kdybych
uvažoval v tom rámci mých zkušeností terapeutických, tak bych musel říct, že duše bezmoc vůbec nezná. Že moc a bezmoc jsou kategorie, ve kterých se pohybuje ego. A možná by se dalo říct, že ego se cítí mocné v tom případě, kdy my jsme tomu říkali, jako protlačí ten svůj model. Účastní se konkurzu a zvítězí. Jde do voleb a je zvoleno. Jo? Vlastně to je ten moment přihlásí se na zkoušku do nějaké školy, hodně se trápí, potom je přijato, tak se večer raduje a druhý den už se zase trápí, protože teď bude muset studovat tu školu. A zase se bude muset něco učit. Zatímco duše, aspoň tak bych to vnímal já, je ta část naší bytosti, která je spojená s věčností, s nekonečností, s něčím, co je neohraničené, co není vázáno na tuto momentální inkarnaci, ale co má jakési propojení s hlubokou minulostí a pravděpodobně i s něčím, co je mimo čas a mimo prostor. Proto se mi zdá, že když říkáme duševní nemoc, tak vlastně projikujeme problém, který má ego, na duši. Že ve skutečnosti to je trochu jinak. Ve skutečnosti se mi zdá, že to je tak, že duše tomu egu uvolní prostor. Zkusím taky uvést příklad. Možná si vzpomenete na jednoho premiéra, který to myslel upřímně. A mě bylo velmi zajímavý pozorovat tenhle ten jeden konkrétní příklad, protože on je stejně, vlastně stejný jako všechny ostatní, jenom třeba v něčem, jako v jednotlivostech by byl odlišný, v podstatě je stejný. Neboť pozorujeme člověka, jehož ego protlačilo na nějakou pozici a právě jehož duše říká, není ti tam dobře. Nedělá ti to dobře. Dostal jsi se do prostoru, který ti nevyhovuje, který tvojí bytosti nevyhovuje a který vlastně, na který nemáš kompetenci lidskou. Neboť jestliže někdo se narodil jako státník, tak může pracovat jako státník a to je v pořádku. Ale tito lidé dneska se do politiky vůbec nedostávají. Neboť politika už není místem, kde by se pohybovali státníci. Myslím, že jsou tam spíš stádníci. A proto můžeme pozorovat, a je to vlastně velmi zajímavý, pozorovat tady ten svět z tohoto úhlu pohledu, neboť duše dělá všechno proto, aby toho člověka přesvědčila o tom, aby odešel pryč, protože tam nepatří. A ego takhle zatíná ty drápy a drží se tam. A je velmi zvláštní, já bych to, třeba to se mi podaří říct pro vás srozumitelně. Myslím si, že duše maximum tolerance vyvíjí v těch případech, kdy ustoupí stranou a nechá to ego, ať řádí. Ať si řádí. Ale pak je ten okamžik, kdy to překročí nějakou hranici, nějakou mez a v tu chvíli ta duše se teprve projeví. Projeví se třeba tím, protože on si často, to ego si často myslí, že ten, kdo mlčí, takže souhlasí. On si to myslel i Sokrates. A svým způsobem jistá opodstatněnost tam je. Když duše nic neříká, když duše nic nenamítá, asi souhlasí. Ale pak přijde okamžik, ve kterém duše svou loajalitu přestane projevovat. A my to poznáme podle toho, že se přestaneme cítit dobře. Na tom místě, na kterém jsme, už se necítíme dobře. Necítíme se dobře ve vztahu, ve kterém žijeme, necítíme se dobře v zaměstnání, který děláme, necítíme se dobře na pozici, kterou zastáváme a proto se snažíme přesvědčit ostatní, že to myslíme upřímně. Zatímco projev duše je najednou zjevný v tom smyslu, že se třeba dostaví to onemocnění. A já třeba, když už jsem si vzal tady do úst tohohle toho pána, tak musím říct, že to, že on onemocněl a
že se z toho vlastně nedostal, já považuji za nejryzejší projev jeho bytosti. Neboť ta čistá část jeho bytosti prostě neunesla tu lež a tu přetvářku a jistý druh tý falše, do který to ego vlastně zatáhlo. Takže zdá se mi, že by bylo možné asi říci společně s Jungem, že jediné, co ego ve skutečnosti dělá, je, že zakládá požár, ve kterém ale samo schoří. Ono v podstatě nejprve vybuduje ten domeček z těch karet a pak ho ještě samo podrazí. A pokud ten domeček ještě drží, tak jenom proto, že duše stále ještě neuznala za vhodný přestat podporovat ego. Ale pokud se to stane, tak pak teprve pociťujeme, co to je moc duše. A mám dojem, že já bych tady třeba uvedl jako příklad, nevím, jestli znáte tu knihu, ale podle mě je velmi zajímavá, je od pána, který se jmenuje Hawkins, a on David R. Hawkins, a ta jeho kniha se přímo tak jmenuje, jmenuje se Moc versus síla. A on tím slovem moc má na mysli moc, kterou máme od našeho stvořitele. Ta je nám daná jako lidským bytostem, zatímco silou myslí sílu, kterou uplatňuje ego. Takže když se na to podíváme takto prostě, tak on říká, že do určité úrovně našeho vědomí používáme pouze sílu, a to je poměrně rozšířená, ale neradostná oblast našeho života. A v určitém okamžiku se právě objevuje ta moc, kterou máme vlastně skrze tu duši. A potom najednou člověk zjišťuje, že třeba méně znamená více a že třeba ta laskavost, úplně jsem si, jak to tady Milan zmínil, tak ono je to zvláštní, ale lidé to někdy nechápou úplně dobře. Když člověk používá laskavost, tak to dělá proto, že komunikuje s ďáblem. A je to jediný způsob, jak je možno komunikovat s ďáblem, laskavě. A když to neděláme, tak samozřejmě okamžitě podléháme tomu ďáblovi a říkejme mu klidně ego. Mám dojem, že to nebude tak daleko od věci. A proto je třeba přistupovat laskavě ke všem věcem, se kterými se setkáváme tohoto typu, protože potom jim prostě nepodléháme. A máme vždycky určitou moc, která není naše, my nejsme zdrojem této moci, ale můžeme ji užívat a ona nás vlastně nese tímto údolím strastí a duševních nemocí. Takže já, když uzavřu tuto část úvahy, tak bych řekl, že duševní nemoc jako taková vůbec neexistuje, protože duše vůbec nemůže být nemocná. To vůbec nedokáže, ale může ego promítnout svůj vlastní problém do té duše. Ale domnívám se, že toto není způsob, kterým je možné tu poruchu léčit. Ve skutečnosti. Protože pokud se dostanu do fáze, kterou označujeme jako duševní nemoc, tak mi nezbývá, než právě duši začít naslouchat. A duše bude říkat něco zcela jiného než ego. Něco zcela jiného. Protože duše bude říkat, vem ďábla potěhem přes palici. Vyžeň ďábla, vyžeň ho. To bude říkat ego. Ale duše řekne, ne, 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 buď na něj laskav, neboť pak na tebe nemůže. Jo, bude nám říkat něco jiného než ego. Budeme se muset to, co jsme se naučili, zase odnaučit, abychom se mohli vrátit zpátky k docela obyčejnému lidství. Takže to je vlastně za mě ten jakoby reakce na to, o čem jsi mluvil. Já v podstatě možná to ještě trošku rozšířím, nebo rozvedu ještě svůj pohled. V podstatě souhlasím s tím, že to je, dejme tomu, problém ega, který to nějakým způsobem máže na duši, nicméně zase jako úplně si nemyslím, že se ho můžeme vlastně jako zbavit, protože to, jak se ho zbavujeme, vlastně děláme zase jako, se to vlastně učíme, jak se ho zbavit. Takže zase je tam vlastně projev v tom smyslu, jako že se to učíme, že úplně se ho, jako můžeme nad ním mít nějakou třeba kontrolu, moc, neposlouchat, dát si od něj odstup, pozorovat ho, ale že by zmizelo, to si myslím, že to by nás někdo musel naučit, jak zmizí, a zase, když by nás někdo naučil, tak už by to zase byl projev, že s ním nějakým způsobem mizí z pohledu ego vlastně. Ale v těch některých stavech vlastně, který
který jsem měl jako fakty už, když jsem měl pocit, že cítím unikat plyn a v podstatě jsem si říkal, jo, tak a v podstatě už jsem to vnímal vlastně jako vysvobození, dá se říct v té chvíli, že už jsem si říkal, ne, že bych si chtěl jako sám jako ublížit, ale když už teda jako jsem byl v situaci, kde jsem si myslel, že prostě nemám úniku a teď tam někdo na mě ještě vypustil plyn, že jsem měl nějakou tichou halucinaci, tak jsem si po chvilce v podstatě jsem se vzdal a tak nějak jsem jako spokojeně usnul, že to je konec. A to už ten den byly jako takový stavy, kdy jsem jako v té duši fakt jako bych řekl, že jako fakt ta duše už tak moc vlastně jako nevěděla, co má vlastně dělat, jak z toho vlastně ven, že nevím, jak bych to víc popsal, ale tam už nebylo vlastně až tak jako, že to ego. Já jsem vlastně chtěl, ať to je zajímavá teda jako věc, ať je člověk jakkoliv vlastně jako zblázněný a věří sebe větším nesmyslům, tak prostě vždycky potřebuje mít pocit, že má pravdu, vždycky ho vlastně jako hledá. A došel jsem vlastně k tomu, že pravda opravdu je docela univerzální a velmi jednoduchá. Pravda je úplně cokoliv, čemu člověk věří. A je fakt úplně jedno, kolik pro to má vlastně jako důkazů, nebo prostě toho mi vlastně v podstatě ani v té společnosti jako pravdu jako nikdo moc vlastně nehledá, protože tady moc obecné pravdy není. Dá se říct, že opravdu téměř všechno je relativní, jestli ne úplně všechno, ale dejme tomu, že téměř všechno, každopádně podle nějakých jako fakt žít život podle jenom 100% pravd je prakticky nemožný, takže my musíme dělat tady tenhle způsob vlastně žít v nějakým tom typu vlastně bludu, kterýmu vlastně věříme a pokládáme ho za pravdu. Že pravda vlastně, co je to pravda v našem pojetí vlastně ve společnosti, tak pravda je názor, který má nejvíc souhlasů. Názor, který pozbírá nejvíc souhlasů, tak ten je nejvíc pravdivý. Čím víc souhlasů, tím víc vlastně pravdy. A já jsem už v tu chvíli vlastně, ale vůbec sám vnitřně netušil, co je vlastně jako pravda. Pro mě asi bych řekl, že jestli mi to fakt jako něco jako dalo jako nějaký hluboký poznání, takže napřed jsem se samozřejmě, je to, já bych třeba člověka jako schizofrenika popsal jako člověka v zajetí strachu. A jakože tam všechno souvisí se vším z mýho pohledu s tou schizofrenií a za tím vším je strach. Takže já prostě pro mě je to vlastně člověk v zajetí strachu totálním. Ono, to, že já jsem třeba, když jsem se teď nedávno četl zprávu z léčebny, tak už jsem docela dost těch věcí zapomněl, že jsem se třeba bál jíst snídaní nebo prostě oběd, jako když jsem si to sám nepřipravil, že mě někdo bude chtít otrávit, že jsem zavíral okna, aby mi tam nevletěla nějaký upír nebo něco prostě takového, že jsem zatahoval závěsy, aby mě ostřelovač netrefil z vedlejšího paneláku a podobně. To všechno. A ten člověk pak, on vám většinou totiž neřekne, proč dělá to, co dělá. Protože si tak nějak uvědomuje, že to by asi jako nikdo nepochopil. Takže on v podstatě je docela jako uzavřený, izolovaný svým způsobem a chová se zmateně. Právě tady z těch důvodů, který moc zatím třeba ani vidět nejsou, proč furt zavírá okna a tak, já jsem o tom taky nikomu nemluvil, ale začal jsem mít prostě spoustu věcí, které jsem dělal, které se daly asi jako těžko jinak vykládat, než jako hodně těžce zmatečný chování, ale furt jsem proto měl vlastně já ve své hlavě ten důvod. A to teda jako to poznání, které v podstatě mě to dalo ve finále, tak to bylo toho, že může existovat ještě něco horšího, než prostě strach o život, dá se říct. A já jsem v podstatě nakonec, pro mě bylo úplně nejhorší ta nevědomost. To, že vlastně já už jsem prostě fakt nevěděl, a to si myslím, že právě jako ta má duše už fakt jako byla naprosto bezradná a bezmocná a nedokázala vlastně, už jsem cítil, že vlastně nedokážu najít cestu ven, dá se říct. Už jsem si říkal, to už radši prostě jako ten plyn, protože já už prostě fakt nevím, jak vlastně mám k nějaké pravdě jako dojít, protože začátku to bylo takový jako, bych řekl, jakože to bylo fakt jako takový zajímavý období toho života, jo, jako předtím ty epizody a tak, že to bylo jako takový jako nejzáživnější období jako v životě, bych řekl, nevím, dělal obrovský množství věcí, jako ten člověk, který prožívá tady tyhle ataky, tak dost často má to rozšíření té vnímání vlastně té reality úplně jiný. Je dost v
té přítomnosti tak ponořený, že vlastně jako kdyby ani nevnímá realitu svým způsobem, ale právě protože naprosto vnímá tamhle, že prostě pípá pták a ví jaký, i když v podstatě skoro jako ho nemůže vidět, by se dalo říct. Ale to je právě to, ono se pak začne dít tolik zajímavých věcí, že člověk už není nějak schopný jako vybírat ty, co jsou podstatní. Takže prostě podstatné je tohle, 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 ale z normálního úhlu pohledu jsou to ty naprosto nepodstatné věci. Člověk to zkrátka začne vidět trošku jinak. A je to vlastně zábavný z jistého úhlu pohledu ten začátek. Protože to takový, jsme se o tom včera i vlastně bavili, že je to takový jako trošku jako opojný člověk. Člověk najednou má pocit, že vlastně vystoupil z nějaký té všednodennosti a prožívá něco nevšedního. A to se té duši vlastně jako líbí. Tam já bych právě řekl, že to, co se nazývá duševní nemocí, velmi často začíná v podstatě jako duševní mocí. Nějakým pocitem duševní moci. Protože u mě bych řekl, že to začalo tím, že si přečetl jednu knížku a tam jsem začal potom vidět kolem sebe všude manipulace. Jako nebyla to psychologie souhlasu, nevím. Já jsem ji radši nečet. Ale byla to dost jako knížka na podobný téma. A začal jsem všude kolem sebe vidět, jak se mu vlastně všichni manipulujou a celá společnost se mu manipuluje a teď vlastně, že manipuluje se všema. A teď jsem začal cítit tu duševní moc se vůči tomu vlastně jako bránit a dělat to jinak. A cítil jsem se vlastně jako no pak dobře, pak jsem začal vymýšlet nějaký různý verze vlastně reality. Jako dejme tomu, že tam, kde končí ty nejdivočejší konspirační teorie, tak tam schizofrenik jako začíná. A vlastně, takže to bylo jako docela výživný období. S tím, že potom už ale ke konci už mě to vlastně přestalo, už mě to nebavilo, protože už těch teorií, protože a to je právě to, že člověk chce znát tu pravdu vlastně, jak to teda vlastně jako je, takže i když jsem věřil třeba tomu, že jednou jsem volal mamce, protože jsem si myslel, že se mi někdo chce nějak jako pomstit a sestru odvezli do Číny vzít orgány a někde je prodat, tak jsem volal mamce, jako, jak to je. A když mi řekla, jako, že nic, tak jsem to nějak vlastně jako vypustil, tak nic. A vůbec jsem se nezamyslel nad tím, jako, co tě to napadlo. Jako. Takže hned jsem vymyslel zase nějakou jiný nesmysl, tam na mě pak pomluvili postavičky na vaně postavený, to byla figurka Štreka a já jsem tam slyšel, jak mi vlastně jako povídá, že je tam zakletej vlastně jako duše mýho kamaráda, kterou vlastně musím jako vysvobodit, protože on jinak jako umře. A takový jako zajímavý mise, jo, samý. A teď člověk musel rozluštit a teď do toho pak přišly hlasy v hlavě, že? A z těch hlasů jsem vlastně se snažil rozluštit, jak ho vlastně vysvobodit, jo, takže to je úžasná bojovka oproti tomu běžnému jako do práce, z práce. Tak to až nakonec vlastně už mě tohle pustilo, už jsem vlastně nebyl schopný vymýšlet furt nový, protože každá se ukázala vlastně jako blbost. A pak už jsem vlastně ani nový nebyl schopný, ani vlastně neměl potřebu vymýšlet. Jsem měl tolik vymyšlených, že já už jsem si jenom přeskakoval mezi těma, co už jsem měl vymyšlený, ale takhle už se v podstatě nedalo dál fungovat. Takže jakoby z mýho pohledu tam to rozhodně zapálilo ego a nějak mi přijde, že ta duše už vlastně jako fakt tak moc nevěděla, jak z toho ven, že vlastně v tom jednom okamžiku už jsem cítil, že fakt by bylo prostě lepší, aby to vlastně jako skončilo. Možná právě ten projev té duše, která si třeba byla vědomá toho, že to není konec, ale že by to opravdu bylo možná vysvobození v jistým smyslu, když fakt nevěděla, jak z toho ven. Tak to byl takový jako možná jako její projev, ale nevím právě, jak se třeba na to budeš dívat ty na tom. Já bych vlastně k tomu řekl dvě poznámky. Za A bych rozlišil mezi pravdou a dohodou, protože mám dojem, že to, o čem ty jsi mluvil jako o pravdě, je všechno dohoda. To vlastně s pravdou nemá vůbec nic společného. To, že jsme se dohodli, že budeme fungovat takhle, to je naše dohoda. A prostě, jak říkají Indiáni, jo, kteří se touto otázkou taky zabývají, říkají, jestliže chceš rozlišit mezi pravdou a nepravdou, pak nevěř vůbec ničemu.
Protože za A musíš vlastně pochopit, že dohoda funguje jenom proto, že tuto dohodu podporuje obecný konsenzus, který něco říká, říká, musíš chodit do práce, aby si vydělal peníze, zaplatil nájem a mohl přivést na tenhle svět další děti. A v nejhorším případě tě třeba napadne, budou z nich stejní roboti jako země. To je tak jako maximum pochybnosti, kterou člověk může mít. To už je mimo tu dohodu, protože ve veřejných sdělovacích prostředcích se nemluví o tom, že jsme vychováváni k tomu, abychom byli roboti. Mně by se to líbilo, ale neděje se to. Znamenalo by to změnu dohody. Jo, znamenalo by to určitou transformaci dohody. Dohoda zatím říká, buď občan, funguje ve prospěch státu a společnosti a ještě to považuji za pravdu. Jo, to je vlastně dost důležitý. Je dost důležitý, aby člověk chápal, nebo spíš nechápal, že dohoda a pravda je vlastně jakoby totéž a přitom to není totéž. Říká se tomu pravda, ale je to jenom dohoda. Ve skutečnosti, když bych někdo chtěl udělat experiment, svůj vlastní mentální experiment, aby odhalil, co je pravda a co není pravda, pak Indián mu doporučuje, nevěř ničemu. Nevěř mně, nevěř sobě, nevěř vůbec ničemu. Jediný slovo, které tady dneska padlo, nevěř mu. Jsou to keci v kleci. Všechno, co si myslíš, je nesmysl. Nevěř vůbec ničemu. Neboť potom pochopíš, že ta nepravda potřebuje, aby jí bylo věřeno a tím ona žije. Je to, mně připadá, že je to jako liána. Liána, která se vine kolem stromu. Je to jako rakovina, která se napíchne na to tělo. Ona zabývá se tím, že když umře to tělo, že umře i ta rakovina. Zabývá se liána tím, že dosáhla svých 120 metrů, díky tomu, že došplhal až do koruny stromu. Zabývá se tím, že když ten strom konečně zahubí, že ona zemře s ním. Ne. Prostě ovíjí se kolem něčeho skutečného. A tím získává iluzi nějakého růstu. A to je vlastně nepravda. To znamená, že jestliže nebudu věnovat svoji důvěru vůbec ničemu, pak nepravda musí zmizet, neboť nezíská žádnou oporu. A potom se dozvím něco, co teprve bych označoval jako tu moc té duše, pak spoza této nepravdy vystoupí právě pravda. A ta má tu neuvěřitelnou vlastnost, velmi obveselující a obšťastňující. Ona vůbec nepotřebuje, aby jí kdokoliv věřil. Vůbec to nepotřebuje. Existuje zcela bez jakékoliv podpory. Dokonce bych řekl, navzdory 10 000 let lidského experimentu s egoismem na této planetě. Pravda dále úplně v pohodě si existuje. Dokonce ještě stále nás nese na svých bedrech. Ještě stále nám umožňuje náš velice prazvláštní experiment. Takže takhle bych to vnímal já. Ale samozřejmě, že ve chvíli, kdy dohodu považuji za pravdu, tak se mi stane to, o čem ty jsi mluvil. Ztratím se v tom a nepochybně ztratím jakoukoliv orientaci, protože půjdu z jedné dohody do druhé a oni budou na sebe navazovat jako síť, jo, která lapí mysl člověka, protože ta mysl se sama stane tou sítí. A druhá věc je vlastně, jak to rozpoznat, kde je teda ta cesta. Jo? Protože zase, skutečně já bych se držel té teze, kterou jsem tady řekl na začátku. No, není tak hrozný. Vás už čeká něco lepšího. Snad. Ale pokud budeme hledat vlastně cestu, která by měla vést skutečně k rozlišení mezi tím, co mi říká ego, a mezi tím, co mi říká duše, tak já bych se znovu vrátil k tomu, že právě pokud nebudu věřit vůbec ničemu, tak první, kdo ztratí sílu, je ego. To první, co ztratí vítr do plachet, je ego.
Protože vzhledem k tomu, že neuvěřím žádný sugestci, kterou mi to ego nabízí, tak ono ztratí tu oporu. Jo? Nebude moci žádným způsobem dál vlastně míchat ty karty. A vystoupí naprosto klidná duše, která se domnívám, že nemůže být zmatená, ale může to tak vypadat. Jo? Mně ten příklad, který ty si říkal, přijde velmi zajímavý, protože jsem si představil, jak řeší problémy příroda. Příroda vlastně řeší svoje problémy živelně, ale řeší je tak, že každý z těch živlů je naprosto věrný sám sobě a tak se chová. Voda je pořád vodou ve všech svých skupenstvích, oheň je ohněm. A tak řeší problémy příroda. Velmi dlouho to může vypadat tak, že ten problém jakoby narůstá, ale najednou se ukáže, že ta jakási zvláštní souhra živlů si vždycky najde tu cestu. Jo, chvíli to vypadá jako, že tadyhle 10 000 antilop naskákalo do vody. Ego si řekne, bože, jaká hrůza. Bůh je neuvěřitelně krutý. Co to dělá s těma antilopama? Ale někdo, kdo studuje jaksi souhrn toho, jak se příroda ve svém souhrnu chová, tak řekne, no jo, teď ono vlastně hnedka rok na to přišlo neuvěřitelný sucho. A to bylo jako řešení, kterým dopředu vlastně ta věc nacházela svoji cestu. Mě říkal ten chlap, který kvůli tomu skončil v blázinci, že, jo, že přišel domů a viděl, jak hlemíždi vylezli do výšky 2,20 m na plotě. A to ještě kvůli tomu nešel do blázince. Jo. Do blázince šel až kvůli tomu, když zjistil, že druhý den přišla záplava, která se zastavila 2,15 m. A jako pokud člověk sleduje tyhle ty události, tak nemá dojem, že by duše byla zmatená, ale z pohledu ega se někdy chová velmi nečekaně a skutečně jako se to nedá odhadovat. Ale to je to, co jsem říkal já, když začnu duši naslouchat, tak ona mi bude ukazovat cestu tak jako příroda. Ona nenapíše Berlín 150 kilometrů. Tudy. Jo. Ona mě povede takovýma klikaticema nahoru, dolů, pomalu, rychle, v dešti a potom zase v suchu, ale nějakým zvláštním způsobem mě dovede k tomu cíli. Jakoby ho znala. Jakoby o něm věděla a zřejmě o něm nějakým způsobem ví. Protože, jak říkám, žije mimo čas, mimo prostor, ve věčnosti, v nekonečnu. A když bych potom, ještě se vrátil k té jedné tvojí poznámce, která mi přišla velmi zajímavá, ego určitě nemůžeme zničit, to je naivní představa, ale můžeme egu jaksi zamezit v tom, aby bylo v centru našeho duševního života. A pokud toto nebudeme podporovat a ego se v klidu vrátí na svoji vlastní pozici, na kterou ostatně taky patří, myslím si, že to je pozice nástroje a jakýhosi pomocníka, který je přivolán, když je třeba, a zase odvolán, když už třeba není, tak toto je náležité místo, které egu patří a tam ono ani nevytváří žádný zvláštní problém, žádnou zvláštní komplikaci, ani disharmonii. Já jsem to někde říkal a fascinoval mě Jung, když ke konci svého života říká, nemám dojem, že by ego mě nějak ohrožovalo. Naopak mám dojem, že moje ego se stává mnou. To se skoro zdá, že ego se učí něco trochu jiného než dosud. Jo? Učí se naslouchat, učí se nechávat věcem volný průchod, učí se být ličtější, než bylo dosud. Konec konců, ty jsme měli nádherný příklad toho, jak si duše jasně řekla, co potřebuje. Celkem nekomplikovaně. Problém by vznikl ve chvíli, kdyby matka rozhodla o tom, že je třeba tady ještě zůstat. To by mohl být střed duše a ega. A zcela jistě by z toho nevzešlo nic dobrého. Příklad nade všechny, velmi poučný. To hledání pravdy, pardon, jenom já jsem tak postižený tím ignorem, tak mě právě, jak jsi tady vyprávěl,
Mně se to trošičku, to hledání pravdy, spojilo s takovým tím, jak ten Ignor šmejdil všude a hledal, kde se vlastně ta projekce, tady ta tapeta, kterou tady všichni vidíme, kde se to odklipuje, že to někde musí přece mít takovou tu, to místo, tu skulinu, kterou tu pravdu pak nahlédne, že za tady těma, to je přesně ono. Že? No. Já přemýšlím teďka, jestli mám něco, teď mě možná přijde jako asi nejlepší, aby se to ubíralo směrem, který tak nějak vyplyne. Jestli někdo má třeba už teď jenom jednu nějakou otázku, kterou my třeba zase rozvedeme jakoby na díl, než ještě budou vložně dotazy, ale jestli někdo něco má, takže by možná mohl zkusit jakoby tak jako nadhodit, čím bychom se dál měli zabývat. Tam jedna. Jo, tak... Já položím první otázku, jak se z toho dostal. To bude na chvilku. No, já v podstatě jsem asi rád, že jsem o tom mluvil včera. Jsem se tak trošičku utříbil, protože dostal. No, to bylo, jako bych řekl, jako několik fází, protože když jsem se vlastně dostal z léčebny, tak jsem byl hodně zmatený, hodně tlumený, ještě vlastně medikací a v podstatě jsem nevěděl, jako co vlastně si o tom mám vlastně všem vlastně jako myslet, co se vlastně stalo. Já jsem teprve, když jsem přišel domů, tak jsem začal vlastně přemýšlet nad tím, co se vlastně stalo. A dospěl jsem nějakým způsobem k tomu, že když to došlo až do toho bodu právě, že už jsem byl na tom uzavřeném oddělení dílek měsíc, tak že asi teda jako bylo něco špatně, že ne všechno to, že minimálně něco, první, co člověk musí udělat, tak se nějakým způsobem zkrátka připustit, že něco bylo jako špatně. Že nějak ty myšlenky ho dovedly prostě až do blázince a tím pádem něco, jako asi to nebude úplně OK, jako jo, může si člověk třeba jako myslet, že a většinou to tak dělá, já jsem to tak napůl měl, ale ne naštěstí úplně, že častá ta myšlenka těch lidí je, já jsem v pohodě, všichni jsou nemocní, já ne, jako nemocní jsou všichni ostatní. Jako já to z jistého úhlu pohledu i jako chápu, proč si tohle člověk může jako myslet, ale já bych se osobně jako být tím člověkem zamyslel taky nad tím, jak je teda jako vůbec možný, že on by byl teda jako zdravej, když ho vychovali všichni ti nemocní, jako. Jak to jako dokázal, jo? Takže nad tím bych se jako určitě zamyslel, jako. A to je docela jako nemožný, no. A druhá věc je, že ti ostatní mají nad tím jeho životem takovou moc, že pokud s nima nedokáže vycházet, tak ho tam vrátí zpátky. Takže to je druhý bod, proč by se nad tím člověk měl zamýšlet, že nějak asi s tou společností by ví, tak či tak jako měl, ať už je to jakkoliv. Takže takový to uvědomění si, že vlastně někde byl problém. Já jsem ten problém vlastně uviděl v mých myšlenkách, vlastně já jsem ho viděl jako v hlavě. Říkal, hlava jako mě to zkazila a takový starý alkoholový pravidlo říká, že čím se zkazil, s tím se naprav. A to mě v hlavě v podstatě jako zaznívalo jako ze začátku, že teda jako ta hlava to jako celý jako zkazila, tak teď se teda ukáže, ať to jako napraví, že jako chci žít ještě jako nějaký jakž takž jako plnohodnotný život a že ať to teda jako napraví. A to pak vedlo zase k dalším uvědoměním, kdy já teď nevím, jestli mám popisovat, ale asi vás uvedu na pravou míru jako s tou medikací, protože to první vlastně, co jsem si potřeboval vyřešit, byla otázka vlastně jako prášku. Takový jako tabu, tam totiž není jako prostor vlastně jako pro diskuzi. Jediná možnost jsou prášky, v podstatě ještě furt je to v klasické psychiatrii, jsem se vlastně tak nějak si ověřil, že říct něco jiného je v podstatě jako tabu, protože já jsem vlastně, teď to mně přijde jako nejlepší, tak dlouho se mě snažili vlastně přesvědčit o tom, že teda jako jsem nemocný, že jsem schizofrenik, že mám jako tu diagnózu. Až teď teda vlastně, jako když o tom začínám mluvit,
tak dostávám možná tu psychiatrii do současnou do takové jako blbé situace, jako kdysi jsem byl já. Ty dvě blbý možnosti. Že buď teda říct, ano, on to měl a je to léčitelný, anebo teda popírat, že to vlastně, teď vlastně jsem v situaci, kdy mi vlastně ti doktoři začínají říkat, že to vlastně vůbec neměl. Špatná diagnóza. Jo, že jsem to vlastně vůbec neměl. To mě teda ale přijde osobně jako ještě jako víc nebezpečný, protože se nad tím teda jako někdo zamyslí, tak to vlastně znamená, že by těm nemocným vlastně řekli, to, že my někomu dáme tuhle diagnózu do papíru, to, že mu dáme medikaci, 34,5 tuším miligramů na 14 dní risperidonu, konstá ještě k tomu nějaký tabletiky Zyprexy, tak to vlastně vůbec neznamená, že ten člověk má tu schizofrenii. To z mýho pohledu je mnohem nebezpečnější, než si začít otevírat tu otázku té medikace. A nebylo to teda tak, že bych jako ty prášky někam zahodil, že byl takovej frajer, to v žádném případě ne. Já jsem si vlastně chtěl sám rozhodnout. Jo, ještě bych to jenom završil teda tuhle, než už jsem zabrousil sem. Tím, že v podstatě jedna hlavní sestra na psychiatrii, psychiatrický léčebně poměrně velký, mi řekla, že vlastně 99% schizofreniků ty prášky stejně zkusí vysadit minimálně jednou. Takže mě to tím způsobem tak jako trošku rozvázalo jakoby jazyk, dá se říct v jistým smyslu, protože já nikdo nemůže říct, že já někoho k tomu navádím, protože to zaprvé není pravda. Nikomu neříkám, aby to dělal nebo to zkoušel. A za druhé, když to stejně zkusí každý, tak já můžu akorát přispět k tomu, abych mu dal nějakou podporu, aby to třeba měl větší šanci, že uspěje, dá se říct. A to moje zkoumání, vlastně, proč já jsem je přestal vlastně užívat, a zase asi nemůžu doporučit ten způsob, jakým jsem to udělal já, ale v té době vlastně žádné jiné informace nebyly. Teď už se dá najít i v různých centrech nějaká jako pomoc, která zase zvýší tu pravděpodobnost. Existuje už v Česku, se začíná rozvíjet otevřený dialog, což je metoda, která dokáže, to jako ne já, ale 8 z 10 lidí dokáže po té první psychotické atace vlastně provést tím stavem tak, že ten člověk je schopný vlastně jako fungovat potom bez medikace dlouhodobě. A i kdyby to bylo jenom 5, kdyby to bylo lehce nadnesený, že udělat na tohle téma jako fakt nějakou dvojitě zaslepenou studii, kde bude 1000 lidí, to je v podstatě nemožný. Nicméně ty výsledky, které tam jsou, tak naznačují, že nějaká cesta velmi zajímavá tady je. A snažím se jich v podstatě teďka naučit na kurzu, který pořádá Narrativ. A už se to zavádí i vlastně Zahrada 2000, už vyjíždí do terénu v Jesenickém kraji a pracuje tady tímhle způsobem práce, který mně přijde fakt zajímavý. Tak já se teďka vrátím teda k těm otázce, kdy já vlastně pro mě bylo stěžejní, abych si sám odpověděl tu otázku, jestli jsem teda takový blázen, že musím jít do konce života prášky nebo ne. A když to zkrátím, jediný způsob, jak to zjistit, tak bylo ty prášky vlastně přestat užívat, abych věděl, jestli se tam vrátím, anebo ne. S tím, že ještě předtím bylo takový předuvědomění, kdy jsem si vlastně tu otázku nebyl schopný vůbec položit. Kdy vlastně jsem cítil, jak mi ta medikace vlastně brání, abych se zamyslel, protože to vlastně ona dělá, ona staví zeď vlastně mezi člověka a myšlenky, a ne mezi nějaký jako nemocný, ale mezi všechny, protože to není samozřejmě schopná jako rozlišit, která myšlenka je jaká. Takže ten člověk, mezi ním je prostě nějaká zeď a je pro něho těžký se zkrátka nad něčím fakt zamyslet. A to mě vlastně v tu chvíli začalo neuvěřitelně vadit. Jsem si říkal, aha, tak to teďka teda jako bude, že už se vlastně nikdy nedokážu pořádně nad něčím zamyslet. Tak to byla taková vlastně jako motivace, to mě na tom vlastně jako mě osobně se nelíbilo, dá se říct. No, to bych řekl, že mé duši se teda jako ta řekla, jako tak tohle za to stojí to zkusit vlastně. A já jsem si řekl, já to jednou zkusím, já si dám jednu šanci, do toho dám vlastně všechno a když to nedokážu, tak pak už se budu léčit, protože budu vědět, že jsem to nedokázal. A že si tu jednu šanci prostě jako dopřeju v uvozovkách a že to zkusím. A to byl vlastně takový začátek. Potom ta první fáze v podstatě byly deprese, bych asi řekl, protože ještě jsem měl medikaci, takže mě ještě nenapadaly tolik ty nesmyslné myšlenky, ale byl jsem hodně utlumený. Z mého pohledu deprese v podstatě je ztráta motivace z nějakého úhlu pohledu. Člověk musí mít motivaci k tomu, aby vlastně něco dělal. A když nic nedělá, ani v podstatě se nemá motivaci k tomu se třeba smát nebo bavit, tak se dá v podstatě říct, že to označujeme jako, že má deprese. A když je člověk vlastně na těch antipsychotikách,
myslím si, že 99 až 100% lidí, kteří mají antipsychotika, během pár týdnů od nasazení, pokud je dostanou rovnou, už mají i antidepresiva. To je v podstatě docela běžná věc. A možná, já řeknu radši 80% a více, ale myslím si, že to bude fakt až jako skoro každý v podstatě. A hledá se tam vlastně nějaká ta rovnováha. A teď já netvrdím, že to že nejsou třeba těžší případy nebo dlouhodobější, v tom člověk je už fakt tak jako zamotaný, že už to prostě jako nejde jinak a ta medikace je i z dlouhodobého úhlu pohledu opravdu to nejlepší, co pro toho člověka pravděpodobně můžeme udělat. Nicméně vzhledem k množství vlastně vedlejších účinků, a v tom se vlastně shoduju s tím otevřeným dialogem, by to měla být až ta poslední možnost. A teď nemluvím jako o krátkodobé medikaci třeba na týden, 14 dní toho člověka sklidnit, ale potom jako vyloženě mu dát prostě práčky jako tu jedinou možnost, že vlastně v tom otevřeném dialogu ho třeba se domluví, že se sklidní a potom se ho z toho snaží vlastně dostat psychologicky, dá se říct. A když to teda nejde, tak to jsou tam třeba ty 2, 3, kdyby 4 z 10, který teda skončí na té medikaci. Ale opravdu už tam vidím jako tu snahu toho zkusit to minimálně. A to vidím jako, že je podstatný, že s tímhle by se mělo, že by se mělo začít vlastně o tom začít bavit. A největší šanci jsem si říkal taky, tak jestli to chceš zkusit, největší šanci jako logicky máš, čím díl budeš mít ty prášky, tím to bude horší. To mně přišlo jako taková jednoduchá teze. A já jsem si říkal tak, že prostě skončím vlastně teď. Jakože. A první bylo to uvědomění teda, že vlastně to nemá smysl vůbec zkoušet vysazovat prášky, pokud si člověk myslí, že všichni jsou nemocní a on je v pohodě. Musí si napřed samozřejmě uvědomit, že teda on v pohodě není a že má proti čemu bojovat. A to, proti čemu má vlastně bojovat, tak to není, když to řeknu blbě, jako třeba schizofrenie. To je nějaký jako pojem, ale to s tím člověkem moc společného nemá, ani s tím problém. Potím, jako je to nějaký souhrn nějakých symptomů, já tomu rozumím, že se to nějakým způsobem zařazuje, ani proti tomu nemá v podstatě, ale ten člověk v podstatě bojuje, nebo já jsem vlastně bojoval proti svým myšlenkám, dá se říct, svým způsobem. Nějakou metodou pokus omyl, kterou jsem vlastně v té knížce potom popsal, jako v podstatě, že moje nejlepší zbraně byly jako humor, se té schizofrenní myšlence, která přišla, já nevím, plácnu, tamhle někdo v odbaru mě bude chtít, já nevím, něco tady teďka zastřelit, tak když mě to napadne, tak jsem s tím vlastně, jsem bojoval proti tomu, abych tomu neuvěřil. To bylo vlastně to, s čím já jsem vlastně bojoval, abych nevěřil těm nesmyslům. Takže jsem si prošel tou depresí, což mi pomohla bývalá přítelkyně, že mě tahala ven, takže jsem občas někam vyšel ven mezi lidi a tak jsem se trošku začal asociovat, tak přišli vlastně, jak odcházely ty, to je dobrá zpráva, ta deprese vlastně jako slávne s tím, jak odplouvají ty antipsychotika. Nicméně blbá zpráva je ta, že čím víc odplouvají, tím víc přichází zpátky všechny ty schizofrenní symptomy, před kterými člověka vlastně ty prášky brání a chrání. A v tom jsou zase jako dobrý, že opravdu dokážou v podstatě jako toho člověka chránit před těma symptomama. Takže pokud někdo nechce ty symptomy už jako nikdy zažít, tak rozhodně druhá věc, bez medikace to nepůjde, prostě z mýho pohledu. Takže tam je zase dobrá, zase super, že to máme, že a dneska už ta medikace je aspoň na takové úrovni, že ten člověk dokáže svým způsobem i docela obstojně fungovat, takže já proti tomu vlastně nic nemám. Já jenom říkám, že každý má právo se v podstatě jako rozhodnout a že by měl dostat podporu. Dneska to funguje tak, že moc podpory ty lidi, pokud se nebavíme třeba o fokusech nebo o nějakých alternativních odvětvích, většinou jako nějakých neziskovkách, tak v té klasické psychiatrické léčebně už jsou taky doktoři, který, co jsem slyšel, tak třeba řeknou, jo, zkusíme to a nějak se domluví, což mně přijde super, že tam jako ta podpora je. Ještě to ale není jako běžný, bych řekl. Jakože i nějaký programy, které jsou na začleňování vlastně jako těch schizofreniků, kteří vlastně podporují do toho, aby se nějak jako začlenili do společnosti, tak jsou vlastně vázaný na to, že tam člověk může vstoupit jenom pokud je dobře jako zamedikovaný. Takže furt tam vidím určitý překážky, i když se už systém tváří, že prostě nejsou. A
Druhá věc byla vlastně tady ty, že já jsem bojoval vlastně tomu, abych tomu nevěřil, tady těm nesmyslům, a neměl jsem bohužel nikoho takhle třeba, jako kdo by mi řekl, nevěř ničemu. A to, co je pravda, se projeví, a neměl jsem vlastně, já jsem nikdy nečetl nějaký chytrý knížky nebo něco, co mi dalo nějakou jako podporu. Jediná knížka, kterou jsem kdy přečet, která měla jako něco do sebe, do hloubky, tak byla ta, ze které jsem se zbláznil. Takže, takže moc jsem se do toho pouštět nechtěl, říkal jsem si radši. Tak co to způsobilo, tak to mohlo vylečit. Jo? No, jako rozhodně, jo. No. Jako to bych řekl, že pak byla třetí fáze. No, ta druhá fáze byla, já jsem vlastně sám začal si hledat cesty, jak bojovat proti tomu, abych tomu vlastně nepodlehl, zase těm stejným myšlenkám. Jo, to bylo to hlavní. A ty mi hlavní zbraně byly vlastně humor a racionalita. Protože humor, když si představíme myšlenky jako člověka v uvozovkách, jako nějakou entitu, tak když k vám někdo přijde a začne: hele, ty, mám super, super plán pro tebe, jo, hele, tady poješ, já nevím, jak to říká Zvíšek, 4 hodiny denně, tě nebudu kopat do zadku a prostě dobře ti za to zaplatím. Tak když za tím člověkem půjdu a začnu mu věnovat pozornost a zajímat se o to, jak to teda jako myslí, kolik dostanu a tohle, tak mě to vlastně pohltí, ale když se mu vysměju, tak už za mnou příště nepřijde. Když ho začnu brát vlastně jakoukoliv tu myšlenku vážně, už hned od začátku začnu věnovat vlastně tu pozornost, tak ona začne růst, cílit. To je, a i ten člověk, když někdo vám něco nadhodí a vy se o to začnete zajímat, tak mluví, dokud vám to prostě nenavalí do hlavy, když vidí, že jste vlastně jako k tomu otevřený. Ale když se mu vysmějete, odejde a už víckrát nepřijde. Takže já jsem se těm myšlenkám napřed snažil vlastně jako vysmát, a ne na všechny to samozřejmě fungovalo, ale docela dobrá obrana. Takový to jako: tamhle mě chce třeba někdo zastřelit, jo, jasný, protože já jsem tak důležitý, že jo, protože já nevím, tady vládnu mocí svých obrovských prdů, prostě, že bych zničil půlku planety, kdybych to tě jako to spustil, tak ten člověk tam zmizel vlastně. A druhá věc potom byla už taková, když to nefungovalo, tak nastupovala racionalita, dá se říct. Já jsem se snažil racionálně vlastně si říct, proč by to vlastně někdo dělal, dá se říct. Ta racionalita tam byla z mého pohledu vlastně nejdůležitější v tom procesu, protože schizofrenie, bych řekl, že je takový chorobný projev fantazie v jistém smyslu, že ta fantazie se vlastně úplně zblázní, utrhne z řetězu a přebere vlastně z mého pohledu úplně kontrolu nad vším v tom člověku. Já vlastně normálně bych řekl, že mám něco jako racionalitu a fantazii, ale v momentě, kdy vlastně člověk se dostane do těch atak, tak už má jenom fantazii. A to ještě vlastně ovlivněnou strachem. Strašnou fantazii, dá se říct. Jo, to je prostě strašná fantazie. A ta vlastně zabírá 100% úplně mysli toho člověka. A to je pak jakože fakt strašný. To je, každý člověk si to asi dokáže představit, pokud se díval někdy na horor, jak se cítil u texaského masakru třeba, nebo nevím, ještě nějakých horších. A pak, kdyby šel třeba ještě jim sám do lesa na nějakou bojovku po tom hororu a podobně, tak takhle ten člověk v tom žije třeba jako měsíc nebo tak. Jako, nebo záleží, jak dlouho, komu to trvá, jak dlouho to zvládá. Ale v takovém stavu ten člověk je vlastně neustále. Takže samozřejmě v podstatě ani nemyslí na jídlo, na spánek, na pití, což zase ten organismus ještě víc vlastně oslabuje a činí ho vlastně náchylnějším k nějakým třeba i zrakovým halucinacím z mého pohledu. Třeba jednu, když jsem vlastně takovou jakoby zažil, jako jsem fakt viděl v podstatě jako takovou starší babičku, a ta byla milá, to bylo super, tak to bylo ještě dřív totiž, tak si myslím, že to spíš bylo, že jsem byl v nějakém jako mikrospánku, dejme tomu, jak se to dokážu vysvětlit, protože jinak si myslím, že to není možný, že to vlastně už došlo tak daleko. Takže druhá věc byla vlastně bránit se proti tady tomuhle, a třetí, to bych řekl, že už je pak taková, jako, když se z tohohle člověk dostane, tak už má vlastně před sebou nějaký ten, to už jsem měl jakoby v úzovkách splněno, jsem měl pocit, že to už bylo, dejme tomu, tak ten rok, dva potom, kdy mě už ty myšlenky buď, jako napadaly mě už míň, a když už mě nějaký napadly, tak už jsem nějak věděl, jak s nima pracovat, dá se říct, takže už pro mě nebyly zase tak nebezpečný. Ale ještě furt tam z mého pohledu číhal jeden takový jako strašák, kterýho jsem se ani neuvědomoval. A já si totiž myslím, že, a teď já vím, že to stejně vyzní jako blbě, když se to budu snažit jako říct jakkoliv,
A nemyslím to úplně doslova, zkrátka. Když se člověk nějakým způsobem vlastně má tendenci, protože co to vlastně, ta schizofrenie je nějaký vlastně únik z té běžné reality. Nějaký únik z běžné reality. A teď, kdo má jako motivaci, protože tam musí mít nějaká motivace z mýho pohledu vždycky ke všemu, kdo má jako motivaci z té reality běžný utíct? Člověk, který je v ní spokojený nebo který v ní je nespokojený? A z mýho pohledu vlastně ta nespokojenost je to, co stojí úplně nejhloub, dá se říct. Že jsme vlastně, já jsem třeba byl s tím životem z nějakých důvodů už tak jakoby asi vnitřně ta má duše s tím životem byla tak jako nespokojená, že tomu egu, nebo nevím, asi nebudu rozlišovat, co bylo co, ale nějak prostě pro mě už byla ten běžný všední život zkrátka jako neúnosný. Já jsem z něho chtěl vlastně jako utíct, dá se říct, ale naprosto nevědomě. Vůbec to nemyslím tak, jako že by si někdo řekl, hele, tak tohle se mi nelíbí, tak já půjdu na psychárnu tohle. Jako v žádném případě ne, ani to nemyslím tak doslova, že by to člověk jako chtěl nebo něco, ale nějak to, jak jsi to říkal v podstatě s tou přírodou, nějak se to tak jako zařídí v tom člověku a v těch okolnostech, že to tak vlastně jako dopadne z mýho pohledu. Takže já jsem v té třetí fázi a to bylo ve chvíli, kdy mi vlastně přítelkyně řekla, že budeme mít dítě, to jsme vlastně neplánovali, já jsem nikdy nepočítal s tím, že bych jako mohl mít děti nebo něco takového, nebo nějak jsem o tom nepřemýšlel. Všichni z celé party by byli fakt bych byl poslední, na koho by si podle mě vsadili, jako že bude mít první dítě. A tam jsem si v tu chvíli vlastně jako, tam jsem začal směřovat k tomu, abych byl v životě spokojený, protože jsem chtěl mít, vzal jsem to až překvapivě jako zodpovědně. A stalo se pro mě v podstatě takovým jako smyslem jako vychovat jako šťastný, spokojený dítě. A teď jsem si ale říkal, a jak ty ho to ale jako ty vole jako naučíš, když ty spokojený vlastně jako, když si to vezneš kolem a kolem, tak spokojený jako nejseš. A jako úplně, jako nějak tak, jako že to šlo, jako ne, že by byl jako v depresích, ale že by to bylo to, co jsem si představoval, tak to taky nebylo. Takže jsem si říkal, jak já mám vychovat jako šťastný dítě, jak mu to mám předat, když já vlastně šťastný nejsem, co já ho mám jako tady v tomhle jako učit. A jsem si říkal, že já se teda musel vlastně začít učit, jak k tomu nějakým způsobem dospět a až pak jsem v té třetí fázi vlastně to dítě mi tak nějak odstartovalo to, že jsem začal hledat nějaký cesty ke štěstí, dejme tomu, nebo k nějakým tomu spokojenému životu a vlastně až teď jsem vlastně vydal tu knížku, protože už cítím, že věděl jsem, že pokud ji vydám předtím, než bude všechno z mýho pohledu tak, že už mě to neohrozí, tak, že když bych to vydal a pak se zbláznil a začaly zase prášky a podobně, tak bych to celý vlastně jako poslal do kytek, to poselství, který se tím snažím vlastně dát. Takže z toho důvodu jsem čekal vlastně asi 8,5 roku, než jsem začal psát, 9,5 roku vlastně jako doteď, než o tom nějakým způsobem mluvím. A to byla asi tak nějak moje co nejstručněji popsaná cesta. Já jsem ji popsal vlastně v té knížce, dá se říct, co nejstručněji to šlo. Nemám rád vlastně už asi to moc čtení knížek. Takže jsem se, to nejtěžší na té knížce, ale fakt byla tak tenká. Jo. Protože jsem se snažil řídit tím, jakože každý zbytečný slovo jako je fakt zbytečný. A tak se mi vlastně zeštíhloval až do toho. A hlavně si myslím, že i ten člověk v těch stavech, když bych před něho dal takovou bichli, pro mě by to bylo asi fakt jednodušší napsat takovou bichli, ale já mě by odradila už jenom ta tloušťka, jako kor v tom stavu, jako a i teď, takže když taky mám potom taky tady, a bude se dá taky koupit, no. Ale teď by mě spíš zajímalo teda, jako jsi nějak popsal nějakou jako svou psychologickou cestu a možná budeš, a ne teda úplnou, ještě jsem hodně odbočoval a podobně, ale možná budeš mít k tomu jako třeba i nějaký ještě další jako psychologický rady nebo triky nebo nějaký jako nápady, asi nejlíp říct. Malou meziotázku. V té fázi, co jsi tady popisoval, ses i izoloval od lidí? První, když jsem byl vlastně v té depresi, tak to jsem a zmatený hlavně, protože ten člověk to je jako těžký, jo, když si to vemeš, že ti teď někdo řekne,
jsi prostě jako nenormální, jsi vlastně blázen. A teď jde o to vlastně, co ti tím, ale do důsledku vlastně jako ten člověk a ta společnost vlastně říká. Protože ona v podstatě říká to, že tvoje chování není normální. To zní skoro stejně, ale, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak kdykoliv nějak se chová, něco dělá, tak to dělá, protože si o to myslí, že to je normální. A teď někdo vlastně přijde, dávám ještě oficiální certifikovanou prostě diagnózu, že vlastně to, jak si to člověk myslí, že to, co je normální a že to dělá, takže to vlastně normální není. A teď jak se má vlastně chovat, aby to bylo normální? To je jako pro toho člověka právě hodně těžká situace. Já jsem pak procházel právě i takovýma těma stavama, kdy člověk přemýšlí vlastně nad vším. Zkuste si chovat se 100% úplně normálně. Jenom 10 minut, jo. Přemýšlet nad tím, jestli tenhle posed, jestli je jako normální, jo. Nebo jestli není normální tenhle posed. To je právě to, ale čím ten člověk vlastně potom prochází, protože on hlídá každý slovo, každý pohyb, všechno a snaží se, aby to bylo normální a tím vlastně na ostatní působí hrozně úzkostně a neuroticky vlastně, protože to je každý pohyb vlastně, ježíš, ten byl špatný. Ne, ten byl špatný, ten byl dobrý. A trošku to přeháním, ale takhle to potom vlastně jako je fakt těžké, že já jsem se začátku vůbec jsem nechtěl chodit ven a v tom mi fakt hrozně pomohla, nebo hodně pomohla předchozí přítelkyně, že mě vlastně nechala chvíli doma teda jako, ale pak už viděla, že už je to jako fakt dlouho, tak mě začala tahat ven. Já sice tahala mě do hospody, což možná zní jako ne úplně nejlepší, jako nejlepší. Říct, jo, ale, nebo nápad, ale když nad tím přemýšlel jsem potom, tak to vlastně bylo asi to nejlepší, co mohla udělat, protože to bylo pro mě známý prostředí. Navíc po jednom dvou pivech jsem trošku právě odboural takový to přemýšlení, co je normální, co není normální a trošku jsem se dokázal jako víc uvolnit, ale samozřejmě zase hlídal, abych tam, jo, zase to není o tom, aby někdo lítal po non-stopech a ožíral se a tak, ale občas jít s někým, s kamarádem, jo, dát si fakt jenom pár těch pivek na to uvolnění, ale zase nevím, jo, jak to je potom s medikací a podobně. Jo. To byl prostě můj výlučný případ. Mně osobně to prostě zkrátka jako pomohlo v tom, že jsem vlastně vyšel ven. Já si myslím, že je samozřejmě mnoho lepších míst, kam člověk může chodit ven, když má nějaký koníčky jiný. Jakože, já nevím, bude chodit na tenis, tak na tenis, když na ryby, tak na ryby, prostě podle mě úplně super. Je to úplně jedno. Důležité, aby ten člověk vlastně vyšel ven a začal se nějak jako chovat a být venku. Takže v té první fázi já jsem se jako hodně izoloval a nebýt toho, že mě vlastně furt tahla, tak nevím, jestli bych se v té pastě toho domácího vězení vlastně jako nezamčil sám a neskončilo by to tím. No. Navíc všude ostřelovat, že? Ne, to už nebyly naštěstí. A teď se vrátím asi k té původně, jestli tě napadly k tomu nějaké ještě možnosti, kterým bych si to třeba vlastně asi jako mohl třeba ulehčit. Ne, já myslím, že jako já jsem, že jo, tvoji knihu jsem přečet a jsem z ní úplně nadšený. A domnívám se, že ona může být, protože je velmi autentická. Já myslím, že jediný problém tam vidím. A ten spočívá ve výlučnosti té zkušenosti. Domnívám se, že to je vlastně ta potíž, na kterou můžeme narazit, protože je skvělý to, co jsem ani nevěděl, že existuje nějaký otevřený dialog a že už ta společnost vlastně otvírá prostor lidem, kteří mají tuhletu potíž. To už jenom, jestli můžu, to už jde vlastně 20 let. Úžasný. Je docela jako dlouhodobě ověřený vlastně, jo, mechanismus. A jo. U nás to jede 20 let? Ne, ve Finsku. Jo, ve Finsku, no to jo. A už teda, takhle, už jako i v Norsku, v Anglii, i v Americe, jo. Jako takhle, rozšiřuje se to, ale nefunguje to tam 20 let. Rozumím, tam, kde to vzniklo, rozumím. Kde to vlastně Sejkula a tady ty lidi jako začali vytvářet metodou pokusomil, a to teda ještě když to, ta metoda, oni se pokoušeli vlastně bavit s těma lidma, ale pořád z té pozice vlastně toho konvenčního psychiatra, dá se říct, ale otevřeně, ale furt vlastně jako nařizovali tomu pacientovi. A až ve chvíli, kdy vlastně změnili tenhle postoj a
přestali být v té nadřízené pozici, ano, a začali to brát vlastně jako na dohodě, jako rovnej s rovným, že ten pacient, pro nás nepředstavitelný, sám musel svolit k tomu, ne ve všech případech, jo, zase občas tam jsou samozřejmě taky jako nucený hospitalizace a podobně, ale ve většině případů ta medikace probíhala po odsouhlasení tím pacientem, po dohodě vlastně, že on to vlastně jako si popovídali, on si řekl jako jo, tak já bych to teda jako vzal a uděláme to takhle. A pak si zase viděli a on říkal, a já bych to viděl, takže teď už to tak nepotřebuju, teď bych to chtěl zkusit bez toho. Tak oni třeba zase řekli, ale já si třeba myslím, že ještě by to jako nemělo, až ten pacient řekl, ne, já si myslím, že už fakt jako dobrý, tak jako, tak to tak bylo a zkusíme to. Až v tu chvíli začali mít výsledky. Ne, mě se uklidnil, protože já se pamatuju, že když jsem studoval tu univerzitu, to bylo, já jsem myslím, dělal státnice v roce 96, takže někdy v době třeba od roku 87 do roku 96, já jsem byl důkladný student. Tak jsem tam zažil poměrně dost věcí a jedna mě tenkrát fascinovala, přijeli k nám na stáž lidi právě ze severu, nevím, jestli to byli Švédi nebo Fini nebo Norové, a oni říkali, přijede 7 lidí, z toho jsou 4 pacienti a 3 jsou doprovod. A oni, když přijeli, tak já jsem skutečně vůbec nebyl schopný rozlišit pacienta a doprovod. Přijelo 7 prostě magorů. Úplně ulítlejch prostě. A takže to je, tam už to mělo tradici. Tam už jako se s tím zžívali a bylo to krom obyčejně sympatický, zvlášť když to člověk porovnal s tím modelem, který jsme znali my tady. Kdy já jsem jednou zažil konferenci, která se jmenovala Nové přístupy k psychoterapii. Šel jsem tam já se svým kolegou, tenkrát nám mohlo být kolem 30 let, a tam byli matadoři český psychoterapeutický školy, pan Skála, jo, pan Urbán a Rubeš, ten už teda zemřel, ten tam nebyl. A tyhle ty, jako řeklo by se, kmeti, a hovořili jenom ty kmeti a jenom o těch nejkonzervativnějších přístupech k té psychoterapii. A my jsme tam s tím kolegou takhle seděli, pak byla přestávka a jsem mu říkal, hele, jak se to vlastně jmenuje, tahle konference? On říkal, jako no, inovativní nový přístupy k psychoterapii. A já jsem říkal, ten název je asi špatně, ne? Jako, jediný, co je špatně, je ten název, jinak je to v pořádku. A ten můj kolega, on je takový hodně veliký, tak během druhé poloviny, kdy znovu začal pan Skála vykládat o tom, jak to mají ty alkoholikové, tak on si teda se dovolil, jestli by nemohl se zeptat na něco. A ten Skála, takový český Freud, opravdu jako skutečně Skála, jo, jako, mu řekl, co pak potřebujete? A on řekl, já pořád čekám na ty nové přístupy té psychoterapii. A ten Skála tak přísně na něj pohlédl a řekl, vidím, kolego, že neumíte unést nejistotu. To bylo. To je česká škola psychoterapeutická, takže proto jsem si říkal, ano, zaplať Bůh, že se tady taky objevují tyhle ty možnosti. Mimo jiný jsem vám chtěl doporučit, já jsem si udělal nedávno takové cvičení, otevřel jsem si Google a zadal jsem tam jako heslo města přechodu. Jo? To je určitý statut, který město získává ve chvíli, kdy nežije parazitně. Jo? Kdy se v něm nežije, jako kdy v něm nežijou paraziti, ale kdy v něm žijou bytosti, který se starají o prostředí, ve kterém žijou, starají se o jakousi harmonii, starají se o vzájemnou výměnu energií a o většinou tam mají lokální měnu. A já jsem si říkal, kolik pak jich asi je na té planetě. A jsou jich tisíce. Tisíce. V Čechách je nenajdete. Ne, spíše od nás na západ. Jo, hodně jich je v západní Evropě, hodně jich je v Americe, ale je to fascinující, jsou jich skutečně, je jich opravdu hodně a zdá se, že v tomhletom směru se máme co učit. Jo, od těch zemí, které prostě žijou jakýsi kontinuálnější vývoj.
Takže já jsem vlastně k tomu, o čem ty jsi mluvil, nemám jedinou poznámku. Myslím, že je to velmi autonomní a autentické. A pro člověka, který je buď postižen tímto způsobem, anebo pro blízké příbuzné, anebo ty, který mají s takovým člověkem co dočinění, je to úžasný klíč, který pomůže pochopit, co se tam vlastně asi odehrává a jaká by byla cesta, která má teda psychologický charakter a nikoli charakter psychiatrický. A zdá se mi to přesně tak, jak to popisuješ. Já jsem taky prošel takovou nějakou asi zřejmě dost podobnou událostí. A přesně si vybavuju, že když jsem byl na 3 dny v RIAPSu, tam mě tam zaujalo, že se to jmenovalo rychlá, intenzivní a přátelská služba. Jsem si říkal, ten název tenkrát přesně se mi jevil velice slibný a lákavej. Takže jsem riskoval cestu přes celé město, přežil jsem jí. Sám nevím, jak je to možný, že hon byl opravdu hustej. Ale nakonec jsem se uchylil do ochranný náruče RIAPSu a první, kdo mě tam zaujal, jo, a taky oni mi slíbili, já jsem jim předtím telefonoval, oni mi slíbili, že mě tam 3 dny nechají. Tak jsem si říkal, to je 3 dny v bezpečí prostě, jo? 3 dny jako mimo tyhle ty, jako oni vědějí, kde jsem, teďka já musím proniknout tak, aby oni se to nedozvěděli. Takže jsem tam 3 dny byl, byl jsem na pokoji s chlapíkem, který mi říkal, a to je jak to jáš, to je jáš. Já jsem říkal, já mám doma odstřelovače ve skříni. A on říkal, jo, tak to je dobrý, jo. A říkám, a co tady děláš ty? A on říkal, já mám barák plný démonů. Plný démonů, já tam nemůžu. Pak jsem samozřejmě, když byla kolektivní terapie, tak to bylo nesmírně zajímavé, protože jsem vlastně začal vnímat určitou právě bezradnost těch terapeutů, tváří v tvář třeba příběhu tohohle muže, jo, který říkal, já teda jako tohleto jako asi o 15 let jsem tady v těch ústavech a myslím, že je to dobrý všechno, akorát jsem asi před takovýma, bylo mu tak asi přes 50, jo, tomu chlapíkovi, no. Před 6 lety jsem potkal právě v Bohnicích Věru. Já jsem hned věděl, že jí můžu pomoct. To jsem věděl hned. No tak teď máme teda dítě, stará se ve státní péči, jo, a nasloucháte příběhu, ze kterého vlastně se dere zoufalství, bezmoc, prázdnota a jistý druh apatie toho systému. A samozřejmě, a já jsem si říkal, a co pak teďka si udělá paní terapeutka? A ona řekla, a jaký z toho máte pocit? A já jsem měl chuť vykřiknout, já bych se z toho poblil. Nejradši. Ale já jsem si říkal, ne, nebudu tady, jako, spíš to budu sledovat, jako co se to vlastně odehrává. A vím, že když jsem potom šel na vycházku, kterou mi jako umožnili, jsem říkal, aby mi taky jako umožnili, že v kontakt s tím nebezpečným prostorem tam venku, tak mi takový osvícenější terapeut říkal, já vám dám takovou modrou pilulku, protože mě se tenkrát dělo to, že se mi vlastně věmový pole trhalo na 2 kusy, jako podél horizontu, a jedna jela napravo, druhá nalevo, a mezi tím vznikala taková dost černá taková díra, a to mě právě děsilo dost. A on mi říkal, kdyby se vám to asi takhle trhalo, tak si vemte tu pilulku a ono to bude dobrý. Já jsem seděl někde na Florenci a teď jsem to celý sledoval, co se tam vlastně odehrávalo. A najednou se to začalo ještě trhat ke všemu, tak jsem si vzal tu pilulku a během asi 30 vteřin se všechno uvedlo do naprostého pořádku. Všechno bylo úplně v cajku. A myslím si, že to byla duše, mi řekla, tohle už nikdy nedělej. Jestliže tak vážný problém, jako roztrženost světa, vyřeší modrá pilulka a všecko to je zase jako hladký a v pořádku, tak to znamená, že ten problém musí být někde jinde. Takhle jsem to vnímal. Takže já rozumím téhletý cestě, myslím, že jsem jako šel dost podobně, ale jak znovu říkám, na knize, kterou napsal Jindra, mě fascinuje, že ona není kontaminovaná akademickým světem, není vůbec komplikovaná, je velmi srozumitelná a jde hodně hluboko v analýze, jde až ke koření těch potíží, které jsou právě třeba bludy,
bludy, které pramení z člověka, bludy, které přináší společnost, to, jakým způsobem je důležitý vytvořit bezpečný prostředí, mít někoho, komu můžete věřit, co to znamená vlastně se znovu ukotvit a ukořenit v realitě. Jo, hodně postižených lidí prostě není. Není zakotvených a lítají někde v astrálech. A to všechno je, řekl bych, velmi užitečný. A i to, co ty si řekl, já k tomu nemám jedinou poznámku. Mně to přijde, že to je čistý jako slovo boží. To radši mi vystříhávat. Naopak, já bych to potrhnul a zdůraznil. Že já, když jsem vlastně přečetl tu knihu, tak jsem Jindrovi okamžitě napsal, že mě jako terapeutovi se zkušenostma, který mám, to připadá opravdu jako zázrak, že se tady objeví něco, co, z čeho je možný vycházet, protože to je autonomní, autentická, lidská zkušenost. A nejsou to bláboli akademiků, kteří hovoří o něčem, s čím nemají žádný kontakt, co pozorujou skrze, v nejlepším případě skrze chladné sklo svých brýlí a ještě v lepším případě skrze sklo nějaký laboratoře. A nejradši by je takhle drželi v nějakých kleštích, ty nemocný, aby s nima nebyli vůbec v kontaktu. Nemyslím samozřejmě, že se to týká všech, ale bohužel ten systém k tomu ty lidi jako dost často tlačí. A i když oni sami to myslejí jako třeba dobře a mají čistý motivy, tak často v soukolí toho systému se z nich taky stanou ty roboti. A toto je, řekl bych, zpráva, která říká, že člověk i uprostřed tohoto systému může vlastně svoje lidství nějak uhájit. I tváří v tvář teda tak strašný diagnoze. Ale to se mi líbí, že oni nakonec přistoupí k tomu, že asi se spletli. To teďka začíná frčet, no. Bych řekl. Já jsem v podstatě rád, že vlastně do té knížky jsem dal na závěr vlastně bych řekl takový nejpodstatnější výňatek přímo jako z té závěrečné zprávy pro pouštěcí, aby si v podstatě o tom mohl udělat každý obrázek sám, jak by to případně jako na nečisto odiagnostikoval. Já nevím, jako já věřím tomu, že můžou být i horší, těžší stavy, chroničtější, zvlášť třeba, jestli se to třeba táhne s člověkem, že už je to prý jako u dětí a tak. Tak já s tímhle třeba zkušenost jako nemám, ale v podstatě to hlavní, teda asi jako co bych tomu řekl, tak doktoři sami vlastně jako nejsou schopní poznat, jestli po té první schizofrenní atace je to chronický, anebo není. To je vlastně jediný, co to v podstatě už mám jako i od nich, jo, že nechci mluvit konkrétně, ale v podstatě to nejde vlastně jako poznat, jestli se to, že to bylo z pohledu jedné doktorky vlastně, že to jako občas vypadá hrozně, ale že to vlastně jako nic moc není. A, no jo, ale jak jsem právě položil dotaz, jakože, a jak se to teda jako pozná po té první atace, jestli to jenom jako vypadá hrozně a nic moc to není, nebo jestli to teda jako něco je. To se prostě, jo, to se zkrátka, to nejde rozpoznat. Snaží se rozpoznávat vlastně už předtím, jako jestli to ještě jako psychospirituální krize, což já osobně vidím jako super koncept a ten je pro lidi, kteří se totiž z toho chtějí uzdravit. Ten pracuje s tou duší a s tím, aby jak té duši vlastně pomoct. A každý schizofrenik si v podstatě kdykoliv může říct, já nemám schizofrenie, mám psychospirituální krizi a začít se vlastně jako léčit psychologicky skrz to, že vlastně tuhle diagnózu odmítne a dá si v úzovkách jako jinou své volně. A vlastně to na věci nic vlastně jako nemění. Ty prožitky, jako jsou tam nějaký kritéria, když se přijímají ty lidi vlastně třeba vloženě do léčby, když přijdou na psychiatrii, tak tam zkrátka jsou nějaké, jako že by ten člověk měl mít náhled na to, třeba asi možná to, co jsi měl ty, že jsi věděl, že tam je něco jako špatně a že to možná vidíš jako nějakou součást duchovního růstu, ale že jsi v tom prostě ztracený a podobně. Myslím si, že v tomhle stádiu jsem byl tak 2 měsíce předtím, než jsem se dostal vlastně už vložně s tou diagnózou vlastně, nebo když jsem se dostal na to uzavřené oddělení. Takže z mýho pohledu je to ne asi ve všech, ale v hodně případech vlastně takový jako vývoj. Že tady někde člověk je třeba ve psychospirituální krizi, tady má, já nevím, třeba schizoafektivní poruchu a tady už má třeba jako tu paranoidní schizofrenii. Já jsem se dostával, dá se říct,
jakmile tomu člověk propadne, tak čím díl trvá, než se dostane k nějaký pomoci, tím více v tom paplá a do tím horšího stavu se vlastně propadá. A já jsem se propadal až vlastně tak hluboko, kdy jsem ten den, než mě tam vlastně dovezli kamarádi, tak jsem vybíhal ze sedmého patra po lešení, paneláku vlastně, zrovna tam bylo lešení a já jsem měl pocit, že vlastně žiju v domě plným upíru, já jsem byl na návštěvě u přítelkyně vlastně a já jsem měl pocit, že ona vlastně žije v domě plným upíru, že ona je upírka a vlastně to byla vlastně jako Starý Lískovec a Bohunice, tak přes silnic dvě čtvrti a já jsem měl pocit, že jsem vyrůstal v Bohunicích a že vlastně tady v ten Starý Lískovec, že to jsou vlastně jako dva soupeříci jako upírský klany už prostě po staletí a teď já jsem tomu teda přišel jako na kloub a že vlastně i já sám jsem vlastně jako upír jsem teda jako zjistil nějak, jako, že, nebo se jim stávám a teď jsem byl u ní a myslel jsem si, že jako buď tou naší láskou jako sjednotíme ty klany, ale pět minut na to jsem zase měl pocit, že mě tam přivedla jako na večeři a že já budu ten hlavní chod, jako já budu ta večeře a došlo to až tak daleko, když jsem mi vlastně zavolal, ona chystala nějaký jídlo, nějak vlastně tam mlátil ten nůž. Je to úplně hrozně psychovalo, protože já jsem měl pocit, že to se chystá jako příloha. A teď se ještě ona měla takový postel s takový ten vyklápěcí typ prostě. Což upíři občas jako tak evokovalo tu rakev jako prostě. A teď jsem tam uslyšel nějaký šramot. Ono v tom paneláku ten šramot je v podstatě jako všudy přítomný. A já jsem měl pocit, že tam někdo jako je v tom úložním prostoru. Že tam jako už někdo číhá, že vlastně jako jo, jenom já na něm ležím, takže nemůže. Tak jsem vlastně zavolal, přinutil jsem mi, ať to otevře, už jsem byl fakt úplně vypsychovaný, že prostě ať to otevře, prostě to už se mě i v podstatě jako bála, tak to teda jako otevřela. Tam nic nebylo, tak se zarazil, tak jsem se asi spletl, tak to zase zavřel, ale nějak jsem to neřešil. Ona odešla, že dodělá jako ten oběd a v tu chvíli jsem úplně byl ve stavu, kdy jsem měl pocit, že vlastně, že teď už to prasklo, teď už jsem se jako odhalil, teď už to vědí a teď už jenom čeká vlastně na posily, až tam naskáče celý ten panelák v podstatě, jako protože ona sama si na mě netroufne. Takže já jsem vlastně ležel v posteli jenom v trenýrkách a snažil jsem se, viděl jsem tam to lešení, to okno, viděl jsem prostě, jako musím rychle ven, tak jsem se snažil rychle oblíct, ale to v tom strachu, v tom stresu, že tam každou vteřinu můžou být, prostě už prostě nešlo unést, takže jsem vyběhl vlastně v těch trenýrkách na tu ulici, vyběhl jsem dolů a teď byla vlastně, ale tam nevypadalo, že by jako mě všichni jako naháněli. To neodpovídalo realitě čtvrti plné upíru, který mě jdou jako sníst. Tam byla nějaká příjemná paní s kočárkem, prostě jako fakt nevypadal jako krvelačný monstrum. Jako. Takže a ta má hlava už to nějak vlastně ani nepobírala. Jo, to, já jsem jenom přeskočil vlastně do jiné reality, dá se říct. Já jsem během pár vteřin, že to neodpovídalo, a to je to, jak jsem o tom mluvil předtím, že pak už jsem to ani nevymýšlel. Já jsem si přeskočil, nevím, jestli jste viděli film Truman Show. A to je film, kde vlastně se narodí dítě a celý život vlastně vyrůstá jakoby v reality show, dá se říct. Že jeho byt je celý pod kamerama, celý jeho město je pod kamerama, všichni rodiče, známí, lidi v práci a tak to je vlastně všechno jenom reality show, jsou všechno herci a on se mezi tím vlastně odehrává ten jeho život, který non-stop jede vlastně po celých státech vlastně v televizi. A on to neví. Protože on je izolovaný vlastně jako v takový kouli v uvozovkách a on si myslí, že to je vlastně celý svět. A v podstatě, takže já jsem přeskočil do tohohle, protože to jsem si taky jako chvilku myslel, že já jsem vlastně něco jako takový Truman, že všude jsou kamery a tak, to jsem prostě měl tady tohle v hlavě taky jako už docela jako rozvinutý jako blud paranoidní. A takže já jsem přeskočil do toho, protože paní s kočárkem na ulici v pohodě jako vypadala, to bylo tomu, tak byste to chovalo v té realitě, jako v té jiné. Jako díval se trošku divně, Truman Show to odpovídalo. Takže já jsem přeskočil Truman Show a teď už jsem byl z toho ale tak prostě zdeptaný, že už jsem prostě fakt nevěděl, co mám jako dělat. Že ten film vlastně končí tak, že on se rozhodne, že odejde. A nic, už mu v tom vlastně jako nezabrání. Takže já jsem, a nakonec vlastně přijde teda jako až na kraj nějaké té koule a režisér řekne vlastně jako stop, jo, že prostě už ho teda necháme, už jako dobrý. Já jsem nevěděl, co mám vlastně jako udělat pro to stop vlastně, aby už přišel ten režisér.
Takže jsem se rozhodl v tu chvíli, tam byl kousek park, že půjdu do toho parku, že si tam lehnu a že už nic nebudu dělat. Že to nebude nikoho bavit, dívat na někoho, jak leží, že tam prostě budu ležet klidně, dokud neumřu, prostě tam budu ležet a ať si pro mě ten režisér přijde, ať prostě někdo přijde a řekne stop, že prostě já už nic dělat nebudu, že už chce, aby mi to vlastně někdo všechno vlastně vysvětlil. No, asi po půl hodině to přestalo bavit. A to asi teďka bude těžký pochopit, já sám to nechápu, ale řekl jsem si, že půjdu vlastně zpátky, už jsem nevěl kam jít, jsem šel zpátky do toho paneláku, těch plných upírů, ze kterého jsem předtím utíkal kvůli vlastně s takovým strachu, jsem šel zpátky do toho paneláku vlastně jako sám od sebe. A to ani nevím, co jsem měl v hlavě, to už jsem prostě nevěl, že půjdu dom, ale těsně předtím, než jsem došel vlastně až dovnitř, tak dole byl, jak jsou sklepy, tak jsem vešel dolů do sklepa. On byl zrovna s chodou okolností tam mříž, v těch panelácích, jak jsou zamřížovány ty schody dolů, tak byla otevřená, že tam někdo vynášel asi pračku nebo co. On vyšel takhle s pračkou, nechal vlastně otevřený sklep i ty dveře a já v cizím paneláku jsem vlastně, nevím, proč jsem prostě odskočil od té myšlenky vlastně, že půjdu nahoru. Já se tam vlastně bojím, tam já vlastně nepůjdu, já se schovám tady. Tak jsem to vzal dolů toho sklepa. Za chvilku přišel člověk, zamčel ty dveře, že jo? A já jsem zůstal sám vlastně zamčený v tom sklepě. A to pro člověka s takovou paranojou jako bylo fakt záživný, jo? Protože teď jsem si říkal, to je nějaká šifra, jo? Protože tam byly nějaký úkol, protože tam byly vlastně dveře, jo? A každý ten sklep nebo, jo, má číslo těch dveří. Takže velká spousta čísel, který se dají luštit. Byly to dřevěný mřížovaný takový ty? Klasicky dřevěný. Byl přesně vidět jako? No, jenom dřevěný něco, jak kdyby z palubek. Jo, jenom takový ty prostě ty šprušle a zatím třeba nějaký ten koberec nebo tak, aby tam právě nešlo vidět, co tam ty lidi schovávají jako cennýho, že? Takže, ale byly tam ty čísla. Já jsem měl pocit, že v těch číslech je nějaký kód, na který já vlastně jako až na něho přijdu, tak už se to všechno vlastně jako rozlouskne. Já jsem se fakt snažil to tam vyluštit, to počítal, všechno to mě říkali furt, že jsem hodně byl v tom, že jsem furt počítal nějaký čísla, že jenom ať mi nedávají potom v té léčebně, jakože nic počítat, žádný papírušku, že bych začal něco zase počítat. To už si ani moc nepamatuju. No a začal jsem luštit teda, jak se s tama teda dostat, pak jsem dospěl do té fáze, že vlastně uniká plyn, tam jsem to cítil, to bylo to, co jsem mluvil předtím, a v tu chvíli jsem měl pocit, aha, tak to je něco jako SAF, tak mi teďka ubíhá jako čas. Protože ten plyn mi vlastně, jako bude to zajímavější, že prostě mám na to už teďka jenom nějakou chvíli, až jsem si teda nakonec vlastně, jako, že to teda jako nevyluštím, lehl a že jsem jako umírá, že v podstatě jako umřu, jsem vlastně jako usnul. No a samozřejmě nevím, jak dlouho jsem spal, ale když jsem se vlastně zbudil, tak jsem se zbudil s tím pocitem a takhle to jako neskončí. Takhle já to prostě jako nenechám, tam se probudil jako nějaký v kozovkách jako bojovník a řekl si, že prostě se tamhle dostane. A už začal ale fakt hledat jako tu cestu jako reálnou, dá se říct, že jsem přestal počítat čísla. Věděl jsem, že přes zámek se nedostanu, to vyrazit nešlo, ale našel jsem tam nějakou kovovou tyč, tam někde ležela. Takže jsem, jak jsou takový ty malý plastový okýnka, jak jsem vzal tu tyč a vlastně jsem vymlátil to plastový okýnko, maličký, naštěstí jsem hubenej, takže plán v podstatě jako až na spoustu odřenin, protože to nedokázal jsem to okýnko jako vymlátit tak, aby tam jako nebyly střepy všude okolo. Takže jsem se protáhl tím úzkým okýnkem. Naštěstí tam zase bylo to lešení, protože jinak by v půlce toho plánu zjistil, že to byla vlastně kardinální blbost. Protože bych zůstal vyset, jak sam bych se nedostal prostě. A byla by jenom otázka času, než nevím, co bych dělal. Každopádně to lešení tam bylo, takže já jsem vlastně s tama se nakonec posnal asi půl hodiny, protože to bylo fakt jako těžký se procpat tím okýnkem. Ono je to i vysoko a no, dostal jsem se a vyšel jsem ven a tam vlastně byl brácha a už i vlastně policajti mě hledali a tak, kde vlastně jsem. Nevím, jak se mu to povedlo, no, ukecal to nějak a odvedl mě vlastně nahoru, kde jsem odkud jsem předtím utek, že teda jako vlastně jako, a zadal mi otázku a to mě teda to, odkud ti to teče? No teďka nechápu, jak ho to napadlo. A já jsem mu začal popisovat v tu chvíli, kde všude mi teče ta krev. Teď jsem říkal, tady mi teče, tady. Protože já jsem byl jako trochu poškrábaný od toho, ale já jsem měl pocit, že ze mě tečou prostě potoky krve skoro všude, dá se říct. A já jsem mu popisoval, jak to ze mě všude teče. Teď jsem se díval na tu ruku, že na ní nic neteče.
ale stejně jsem mu popisoval, jak mi tady všude teče krev, bylo tam zrcadlo dokonce, to jsem taky viděl, že to jsem se tak na sobě teda jako podíval, potom co jsem mu to popsal, že jsem to neviděl na sobě, to mi až tak jako nevadilo, pak jsem ani v tom zrcadlo viděl člověka, který vlastně občas jako v podstatě od krve není, tak jsem se na to tak koukal, ale furt ani to mi nějak jako nedocvaklo, že jako je něco nějak jako divného. A šel jsem se vyspat a pak mě teda vlastně jako no, odvezli druhý den na nějaký jako výlet, dá se říct. Já jsem vůbec nevěděl, že jedu jako na psychiatrii a tam jsem se v podstatě jako ještě tři dny, dá se říct, spíš neléčil, protože jsem přišel na způsob, jak vlastně vyplivovávat, jak nepolikat ty prášky, a tři dny jsem tam ještě vlastně jel nějaký svoje další schýzy, protože jsem měl pocit, že teda jako protože tam jela televize. A já jsem z té televize jako vydedukoval, že je třetí světová a že já jsem ten jako rozhodující článek v celé té válce vlastně. A že vlastně je úplně super geniální mě zavřít do bláznice, protože tam je mě prostě nikdo nehledal. Že takhle důležitýho člověka prostě jako by tam nikdo jako prostě nečekal, jo. Takže to přišlo jako geniální, mi to sebe zapadlo a jediné, co mi přišlo, že moje povinnost je teď prostě pár dní tady vydržet, nechat se jako otupit těma práškama, tak jak ten Morpheus to Matrixu, jak do něho dávali ty prášky, aby to jim to vyžvanil všechno, tak já jsem se od toho vlastně uchránil a tři dny jsem chodil furt na záchod, každou chvíli co to šlo, protože jsem čekal, že tam přiletí ten vrtulník někam, že od tam vede ta cesta, že vrtulník přiletí na střechu, že tam od tam mě jako vytáhnou a že teda poletím do Jižní Ameriky to všechno jako řídit. Takže takhle jsem ještě tři dny vlastně hrál s doktorama vlastně tu hru a byl jsem schopný fungovat, proto jsem byl vlastně tak schopný jakoby dlouho fungovat i v takových stavech, že jsem, když jsem hrál nějaký jako tuhle hru vlastně i vlastně s profíkama, dá se říct, v těchhle stavech, co jsem měl v hlavě, tak jsem dokázal vlastně vypadat, že se jako léčím, že se jako zlepšuju. Pak jsem to někomu řekl, dostal jsem injekci a pak už to bylo všechno jako trošku jiný a moc si to ani nepamatuju od té doby. Jako, ale takhle jsem prožíval vlastně ty poslední dny, dá se říct. A možná teď, aby zase mluvil Pierre, tak by Pierre mohl... To přečíst? On je to slovenský. No, tak jo. Jsi velký medvěd, umí slovensky. Já ho nebudu trápit slovenčinou, jo, to přece jenom... Necháme to Pierrovi jasnou otázku. Tak já ji dám. Prepáčte, prosím, že píšem dotaz na papír, ale trocha sa hambím vystupovat na veřejnosti. Preto táto forma. Ráda by som sa vás pýtala na váš názor, či je možné v manželstve, které je z důvodu bipolarity značně rozvrátené, zkusit si k sebe najít opět cestu. Keď ona, bipolárka, velmi chce a on unipolár, alias manžel, který netrpí žádnou psychiatrickou diagnózou, to už asi chce vzdať. Tak tady jsme slyšeli návod vzít ho na výlet a přesvědčit ho, že na něm je to, jak dopadne třetí světová. No a pak to určitě bude perfektní. Jinými slovy, já bych takhle rychle tu vyhybku nepřehazoval. Mně to nepřijde vlastně organický. Myslím si, že tohleto je jako velmi silný příběh. A já bych k tomu chtěl vlastně ještě říct. Napadlo, tak jo. Jediné, co bych k tomu chtěl říct, je, že ta praxe ukazuje, že většina lidí, kteří pracují právě v těch záchytných zařízeních a kteří mají co dočinění s takovouhle událostí. A já si myslím totiž, že oni, bohužel, protože často jim chybí kompetence a ta zkušenost a vlastní prožitek, tak oni si to zařadějí do určitýho typu, si to jako klasifikujou, jo. Že věřím tomu, že kdyby tam byl někdo, já nevím, si znáte, že jo, já někdy mluvím o tom Jungovi, který ho fakt mám rád, a který řekl, že zhruba po 10 nebo 15 letech práce s psychiatrickýma pacientama si uvědomil, že neví, jaký je to být v jejich kůži. Jo, byl, že tam jsou dvě strany, tady jsme my normální, tady jsou oni s těma svýma úletama, a my je teda jako pozorujeme a když dosáhneme pocitu, že je to jako přemrštěný, tak jim dáme tu injekci.
Ale kdo tam je takovej, kdo se na to umí podívat zevnitř? A ten Jung si tuhle otázku položil a samozřejmě, že potom 6 let se zmítal ve velmi podobných stavech. Ale jasně, že když potom k němu přišel člověk s podobným příběhem, tak on mu rozuměl. On věděl, o čem mluví. On si dovedl představit, v jakém světě se pohybuje. A proto vlastně řekl bych, že tady dnes, tenhle ten večer, já ho aspoň vnímám tak, že on vlastně staví jakousi zvláštní hranici, která je jistě dynamická a jistě není tak jednoduše definovatelná, mezi přístupem, který je restriktivní a normalizační, a mezi přístupem, který hledá porozumění a integraci. Protože já nevím, já bych tady doporučil samozřejmě z těch psychiatriček, nevím, jestli je to úplně, ale asi jo, jmenovala paní Siřišťová, pokud to znáte, to je úžasná osoba, která se věnovala takhle postiženým lidem celý život. A ona přesně říká, když se potom vrací celoživotní k své práci, tak říká, pro mě to jsou neobyčejně inspirativní bytosti. Přesně, jo, s určitým druhem fantazie a představivosti, kterou běžný člověk vlastně nemá. A to je podle mě už pohled, který zbližuje ty dvě strany, jo, který ukazuje, že mezi něma může být vlastně nějaký most a nějaká cesta, když to není vlastně, jako, skoro se mi zdá, že by mě zajímalo, kolik je případů lidí s tímto postižením, kteří mohli být nesmírně užiteční pro tuto společnost a který jsou vlastně někde normalizovaný, odstavený a medikovaný a diagnostikovaný. Jo. To ve mně vyvolává, jo, tady to, o čem ty mluvíš. No. A samozřejmě, že tady je hned jeden z příkladů toho, jak má žít někdo, kdo se považuje za psychicky normálního, protože je unipolární. Jak má žít s někým, kdo je bipolární, protože je takhle pojmenovaný. Jo? Protože někdo takhle řekl, že tohle... Ale je to těžký, víte, když někdo přijde na konzultaci a řekne, tak já mám tu bipolární poruchu. No. Říkám, to máte teda jako hodně blbý. Tak vy to máte fakt, jo. Protože jeden z těch magických přístupů, který je, takhle, je tady používaný a v medicíně velmi často, je to moje. Já to mám. A jestliže to mám, tak já už se toho nevzdám. A tak mám cukrovku a mám rakovinu a mám bipolární poruchu a já už to mám. A to zvíře ve mně, to ego, už se toho nepustí. Jo. Takže první, co bych asi řekl na tuhle tu otázku, je... Prostě přestaňte se identifikovat s diagnózama, který vám dává někdo, kdo si na vás udělal 5 minut času. Jo, jako někdo, kdo s váma 5 minut sedí v kanceláři a už se dívá na hodinky, že už ho vlastně zdržujete, protože tam sedí dalších 30, u kterých mě to jeden takový osvícenější psychiatr mi řekl, víte, jak je to vlastně s diagnózama? Diagnózy jsou vlastně určitý důvody, proč uplatníme tuto medikaci. Takže jestliže ta medikace nezabere, no tak já změním diagnózu. Neberte modrý, vemte si červený. Jo, takže nebudete mít bipolárku, ale budete mít schizoafektivku. A uvidíme, jestli to zabere. A když to nezabere, no tak zkusíme zase ještě něco jiného. A konečně, když najdeme prášek, který u vás zabral, tak máme i tu diagnózu. Jo, to... Já jsem rád, že i mezi psychiatry jsou lidé, se kterými lze hovořit a kteří vám vlastně taky řeknou, že i oni sami někdy s tím mají dokonce i etické problémy. Zaplať pán Bůh. Jo, že si taky položí otázku, jestli to teda mám nebo nemám, nebo jak to vlastně je, jak rozhoduju o osudech lidí. Takže první, co bych doporučil tady té paní, pusťte tu diagnózu. Nedržte ji. Když ji máte, ona má vás. Zkuste ji pustit a pozorovat. A vyprávějte si s ní. Zeptejte si ji, co pro vás má. A zkuste jí říct, co pro ní máte vy. A možná, že si můžete představit, že určitý druh duše na vás mluví prostřednictvím vašeho partnera. A jestliže partner už toho začíná mít plný zuby, tak je možná dobrý zeptat se, co ho vlastně tak unavuje, co ho vyčerpává a čím si zaslouží
ten život, který takhle prožívá. Možná, že takhle to je. Jo? Mně ta otázka se zdá, že je na ní krásně vidět úroveň té hypnózy. Jo? To, jak jsme vlastně zhypnotizovaní a nenasloucháme tomu skutečně přítomnému. Já možná bych to na to navázal tím, že já osobně ze začátku jsem se vlastně jako nestotožnil s tou diagnózou. Jako, taky věděl jsem, že něco špatně, ale že by to měla být jako nějaká paranoidní schizofrenie nebo tak. Já jsem vlastně ani v podstatě nevěděl, co to je. A protože než jsem šel do léčebny, tak jsem to slovo ani neznal. Potom, když jsem odešel, tak jsem to slovo teda jako znal. Ale já jsem si vlastně o tom jako vůbec nic ani nepřečet, takže já jsem o tom vlastně vůbec nic nevěděl, co mi vlastně teda jako je, dá se říct. Takže já jsem se s tím rozhodně asi můžu doporučit, jakože, nebo v mém případě já jsem se s tím neidentifikoval a až po letech jsem si teda řekl, že to vlastně celý byla psychospirituální krize, protože to je ten koncept, který dával možnost, jak se vyléčit, ale teď, když se na to zase jako dívám ještě, když jsem si četl tu zprávu z té léčebny, tu část v podstatě hlavně co je vlastně v té knížce, tak jsem si říkal, tohle, když jsem se seznámil s tím konceptem, jak se jako klasifikuje, tak tohle jako už bylo hodně, hodně za psychospirituální krizi. Já jsem náhled, jak jsem dával ten příklad, absolutně neměl, že by nějaký duchovní růst mě v podstatě nikdy nezajímal, dá se říct, předtím. A takže rozhodně bych se u těch škatulek vlastně nevyšel, jsem jíka viděl. A když se do toho ještě přidali vlastně kontinuální non-stop vlastně hlasy v hlavě, které se překřikovaly a ze kterých jsem hledal nějaký vlastně ty šifry a nesmysly a podobně a pak jsem se vlastně i furt broukal a tady tyhle věci, to už prostě, jako teďka to vidím, když se na to dívám, jak se to klasifikuje, takže jsem to v podstatě jako měl. Teď v uvozovkách ještě, abych v finále zahájil boj za obhájení své diagnózy. ale v podstatě jako teď už to spíš vnímám tak, jakože já jsem si teda řekl, jakože to se mě to překvapilo, že jsem to vlastně neměl po všech těch letech. A jsem rád, že jsem se v podstatě dokázal tak vyléčit, že už vlastně doktoři říkají, že jsem to nikdy neměl. To je takový hezký, to jsem vlastně chtěl docílit. A teď, když to mám, tak už to vlastně nechci. Ale tam je, já si myslím, že v té knize je jedna velmi krásná věc, která možná by stálo za to jít tak jako v jistém smyslu uzavřít tady tuhletu část toho setkání. Tam je napsáno, lékaři ti říkají, ty mluvíš k tomu, kdo je postižený, že jo? Lékaři ti říkají, že chemie tvého mozku je abnormální. A oni ti dají jinou chemii, která tu tvoji chemii uvede do rovnovážného stavu. Ale oni už ti neřeknou, že chemie tvého mozku se stala abnormální z toho důvodu, že jsi příliš dlouho uvěřil jakémusi bludu. A protože jsi uvěřil tomu bludu, a protože jsi mu věřil skutečně vášnivě, tak celou svojí bytostí, tak se proměnila chemie tvého mozku. Vždyť jsou, když se podíváte na fotky nějakých lidí před 30 lety a dnes, tak můžete taky vidět, jak se mění jejich fyziognomie. Ta fyziognomie mluví o tom, čemu ten člověk věří. A toto jsou jakoby pro nás neviditelné věci, ale samozřejmě, pokud připustím, že chemie mého mozku se změnila proto, že jsem uvěřil bludu, pak získávám možnost tím něco dělat. Jinak mi doktor řekne, chemie vašeho mozku je špatná, máte to genetický, tady máte prášek a on vám to srovná. Ale pokud připustím, že jsem sám způsobil tuto nerovnováhu, tak potom, pokud nějakou dobu, pravděpodobně ekvivalentní nějakým způsobem, nebudu přikládat váhu tomu bludu a vlastně budu s ním nějakým způsobem bojovat a budu ho relativizovat, tak je velmi pravděpodobný, že chemie mého mozku se vrátí zpět do rovnovážného stavu a pak sám vlastně už si říkám, nezdálo se mi to všechno jenom? Vůbec bylo to tak? Možná ani ne. Prostě protože rovnováha byla obnovená. Jo, ale je tu bohatství zkušenosti. On už i lidi v podstatě, myslím,
pan Horáček z Nudzu už v podstatě říkal v nějakém rádiu, že vlastně psychoterapie je schopná vlastně taky měnit tu nerovnováhu chemickou v mozku. Takže já jsem si to v podstatě jako v úvozovkách, když jsem to psal, tak jsem to obhajoval tak jako jenom sám za sebe, dá se říct. Nicméně dá se říct, že i vědy jako epigenetika a tady tyhle záležitosti dost narušují tady tu teorii té nerovnováhy. Ale ono je toho víc, jako, že ono se třeba nikdy nepodařilo tu chemickou nerovnováhu vlastně jako nějak prokázat nějakým výzkumem, ale stejně se to pořád vlastně opakuje jako mantra. A já ale i přesto, jestli to nepodařilo prokázat, což je fakt, tak stejně jako z mýho pohledu tomu v podstatě jako věřím, že tam nějaká nerovnováha je i tak, protože já třeba, když to vlastně dávám i v té knížce, v tom stavu, v jakým mě převezli do léčebny, tak bych nebyl schopný vyjít třeba ani základku. Takže tam prostě muselo dojít k nějaký změně. To tam prostě, já prostě jakoby v podstatě říkám, ano, ten mozek byl v tu chvíli nemocný, ale to neznamená, že je vlastně jako vadnej od výroby. Že prostě se, jo, jako pokazil se, ale to neznamená, že se nedá opravit. Ať už třeba někdo s pomocí třeba medikace, někdo bez, záleží, jak se kdo v podstatě rozhodne, to prostě se snaží dát vlastně do pořádku. Ano, jo, ano. Tak já myslím, že teď je dobrá chvíle, se mi zdá, pro otevření prostoru. Snad jsme to nějak probrali, ošetřili. Mě napadla ještě jedna, ale možná k tomu, jestli to má vyjít, tak to přijde z publika. Teď. Tak. Ale jo, přesně tak, tam byl dotaz. Ježíš. Já jsem se na své cestě právě asi zřejmě psychospirituální krizí dobrala k tomu, že jsem měla pocit, že to je to srdce, který mě vede a který mi říká, jaký má být ten další krok. Vlastně vy jste mluvili o duši a o egu, který to zabírá nějaký prostor při té cestě toho jednoho člověka. A jestli teda to srdce je tím mluvčím té duše, aspoň takhle jsem si to přeložila, a že to srdce třeba reprezentuje tu pravdu, kterou si vevnitř každý nás třeba žije. Tak jsem to chtěla vzníst, tak do pravdy. Já bych asi k tomu, jestli můžu, řekl, že z mého pohledu je to naprosto přesné, že srdce je mluvčím duše. Ona samozřejmě je mnohodimenzionální a má mnoho mluvčích, ale to těžiště bychom mohli označit jako srdce. Jung tomu říká bytostné já, je to ta božská jiskra, která v nás je. A skutečně, pokud jsme schopni této jiskře naslouchat, potom je to nejčistší informace, kterou získáváme. Ale připomínám, že bude často v rozporu s obecnou hypnózou a často bude nutit toho, kdo se chce za tou jiskrou vydat, k velmi neobvyklým krokům, někdy obtížným a komplikovaným, ale jsou to vždycky kroky, které někam vedou. Samozřejmě, že když jsem tady dneska zmínil toho Hawkinse, tak bych řekl, že on mluví, že o tom, jak se lidský vědomí vyvíjí, a říká, že jsou dva takové mezníky, které jsou hodně husté. První je kolem 200, že on říká, že od 0 do 1000 to vědomí může vibrovat, či to tak představíme. Takže první úroveň je 200 a to je moment, ve kterém člověk opouští ty negativní programy a vstupuje do prostoru odvahy. Už začíná být odvážnej, to znamená, že už není jenom na útěku a na určitých typech destrukce, ale už je i odvážnej. A pak se mu otvírají velmi zajímavý mentální prostory a tady ten, mám dojem, ten, o kterém mluvíte, by se podobal jednomu, který je, on říká, další nesmírně obtížný stupeň, je, když se probudí rozum,
A rozum je úchvatný samozřejmě, protože umí pojmenovat věci, ale opustit, nebo takhle, neopouštíte to, co už jste překonali, že jo? To tam zůstává nějak vždycky přítomný, ale tak jako opustit strach, jo? Ty destruktivní programy a nastolit odvahu, tak podobně obtížný je překonat pouhý rozum a prostoupit do prostoru lásky. To je vlastně to, o čem mluvíte vy. Jo. Tam někde je to velmi komplikovaný, protože rozum říká něco hodně jiného než láska. A přitom my potřebujeme najít úhel pohledu, který je sjednocuje a nestaví je proti sobě. Což se zdá zpočátku téměř nemožný. A proto já mám rád to pořekadlo, držím vám palce. Já to někdy klientům i vysvětluju. Protože palec je spojený s hlavou a démon se může usídlit pouze v hlavě. Tedy rozum může být kontaminovaný tím démonem, ale srdce ne. A když se drží palce, tak to je proto, že držím toho démona, aby se nemohl cukat. Aby tam nemohl se jako zmítat, aby nedělal ten takovej ten svůj, tu svoji práci. Ne úplně dobrou, že jo. A potom samozřejmě mohu ten rozum utišit natolik, že uslyším to srdce. Dokud ten démon v tom rozumu lítá tam a zpět, tak je pro mě velmi obtížný tady to uslyšet. Ale pak to možný je. Takže si držme palce. Já asi jenom, že já mám asi srdce jakoby v břichu. Já hodně jako takový vnitřní kompas, když jako cítím hodně ty pocity spíš jakoby z břicha, jakože když mám z něčeho špatný pocit, jakože třeba tam ne, tak když vnímám břicho, tak cítím takový divný, zvláštní vnitřní pnutí. Ale je fakt zase, že když je ta cesta dobrá, tak to asi jde spíš z toho srdce, no. Ale když je špatná, tak mě to většinou říká to břicho. No. Jsi jaký tady vyprávěl, když právě tady sebe zdiagnostikoval, pak to zase zpochybnil, pak zase si tu diagnozu upevnil, tak se mi to hrozně líbilo, že najednou jsem si vzpomněl na ten sen, který jsem měl, je to už tak půl roku, kdy mě se začaly zdát červeno, modrý sny, kdy ten červený, starý, agresivní, vlastně násilný svět reprezentuje ta červená a ta modrá je vlastně takový to křehčí, takový to, co přichází. A já jsem právě si to najednou spojil s tím, jak křehčí lidé, když přijde ten křehký člověk a opravdu příliš zabředne do toho červeného světa, agrese a toho znásilňování a už nevidí tu cestu, tak jsem viděl, že pro něj sáhne taková ruka vlastně modrá a hodí ho do pračky. Tam se právě zmítá, jo, v nějakých věcech a pak ho to vyplivne už jako modrýho zpátky, jo, když už... Takže je možný, možná moudrýho. Že zbyl jenom... Možná to je ta změna. Modrý, jo. A je modrýho, možný, že zbyl modrý. Jenom v pračce, že jsi nebyl vůbec nemocný. Že? To se mi jako líbí. No. Pračka se jmenovala prostě. V tomhle světě to nebyla gorenie, ale schizofrenie. To je hezký. Tak jo, a má ještě někdo k tomu něco? Já bych chtěla vědět, budil jste moji zvědavost, jak se zpětně díváte na to svoje roztržené vidění světa? Jestli jste našel ten problém, který musel být někde jinde? Ano. Já jsem nakonec dospěl k tomu přesvědčení, že jsem vnímal tu roztrženost v tom bipolárním právě světě, kde mužství a ženství nespolupracuje, je vlastně roztržené, je odtržené. A protože jsem se vlastně nořil do těchto otázek a hodně nevědomně, tak moje duše mi to začala vlastně ukazovat tímhletím velmi názorným a dost pro mě děsivým způsobem. A od té doby hledám cestu k tomu nejprve v sobě samotném spojit to mužství s tím ženstvím a potom samozřejmě to začínám nacházet i ve světě objektivním vnějším. A myslím, že se to opravdu někde už i děje.
A je to vždycky velmi, velmi milý vidět, že nebe a země se mohou spojovat. A je mimořádně zajímavý, že my, teďka já nevím, kdo mi to pouštěl dneska, poslal mi jako chlapík pro pobavení reklamu, kterou hrála velmi toporná herečka. A ona říkala, já jsem v kuchyni se vždycky cítila špatně, vůbec se mi to nelíbilo a s mužem jsme měli hodně neschod kvůli tomu, ale potom jsem začala brát Feminal. A od té doby jsem zjistila, že v kuchyni je moje místo a jsem šťastná a také moje rodina je šťastná a svojí dceři dávám Feminal Baby, protože bych chtěla, aby ona nemusela řešit ty problémy, které jsem musela řešit já. Tak jsem si pak uvědomil, že určitá topornost té herečky byla v naprostém pořádku. Protože bere Feminal. A zdá se mi, že ten náš prapodivný pohled na spolupráci mezi muži a ženami je skutečně často velmi mylný a hodně se mi líbí to, jak to vidí třeba kniha, čínská kniha I Ching, která má dva obrazy a ty obrazy vypadají tak, ten první se jmenuje Roztržení a je to obraz, kdy nebe je nahoře a země je dole. A oni říkají, každý, kdo se podívá na tento obraz, tak si říká, takhle to přeci má být. Nebe má být nahoře a země má být dole. Bohužel problém je ten, že nebe směřuje stále vzhůru a země směřuje stále dolů, takže mezi nima vzniká ta trhlina. Jo? Mezi nima vlastně vzniká to, ta roztrženost a odtrženost. Ve skutečnosti obraz, který daleko lépe vystihuje, a ten se jmenuje Mír, je to 11, tak tam je nebe dole a země je nahoře. A v tu chvíli, oni říkají, v tu chvíli ty energie jsou v dokonalé konzistenci, protože nebe směřuje nahoru a země směřuje dolů a mezi nima dochází ke spojení. Říkají, že to je jaro. Jo, když je na zemi jaro, tak to je ten moment, kdy ten duch vstoupil do té země a skrze ní vystupuje směrem vzhůru v podobě života. Jo, a to je plodné spojení, řekněme, mužské a ženské energie. A řekl bych, že nás to asi donutí, pokud bychom vůbec tímto způsobem chtěli uvažovat, dost zásadně přehodnotit svůj způsob. Rozhodně Feminal není to, co to řeší. A myslím si, že to neřeší ani Mačonal. To, co bude zřejmě řešením, bude ta schopnost muže skutečně jako ten gentleman klidně se postavit pod tu ženu, protože tím vůbec nic nestrácí a naopak může se s ní tím daleko lépe spojit a ta žena se začne cítit jako člověk, jako lidská bytost, což je několik tisíc let bylo upíráno. A Bůh zaplať, že se to vlastně vrací. Takže já jsem dnes přesvědčen o tom, že tehdy, bylo to v roce asi 92 nebo 3, jsem byl dost pro mě názorným způsobem seznámen se stavem téhle planety a asi i se stavem, který panoval ve mně, který si v tomto smyslu odpovídali a jsem rád, že už dneska aspoň v sobě to mám nějak srovnaný. Dobrý večer. Já bych chtěl zeptat deprese, jak se dá pracovat depresí, která vlastně není příčinou, je to permanentní fyzická bolest, nebo ještě má pomocnou postoju, to je nečitelně bolesti, trvající desetiletí a vznikající deprese, jak s nimi pracovat. Rozumím. No, já ještě, to je dobrý dotaz, abych upřesnil. Já jsem mluvil o depresi, ale já v té knížce i přímo jsem si toho vědomý, že nemluvím úplně o klasické depresi. Přímo tam v celé té knížce není jediný jako slovo, který bych si nějak vymýšlel, bych si hrál na chytrýho a ještě to znělo nějak složitě. Ale já jsem to nazval jako antipsychotická, to já už nevím, jak jsem to nazval, postschizofrení antipsychotická deprese, dejme tomu, že deprese, která se dostaví po opuštění psychiatrie, způsobená vlastně tou zmateností a různýma pochybnostma. A vlastně
utlumením té běžné přirozené motivace toho člověka tou medikací. Přímo tam i říkám, že pokud člověk je třeba vyloženě depresivní, protože právě i tam vlastně říkám, že deprese klasická je dlouhotrvající vlastně stav toho člověka způsobený jeho dlouhodobým vlastně jako způsobem myšlení. A s tímhle si myslím, že je mnohem a ještě bych dlouho pokračoval, těžší něco nějakým způsobem udělat, ale právě z mýho pohledu tady jsou v podstatě hned, já si tam i kladu tu otázku, jestli se to vůbec dá považovat za depresi. Nicméně ten stav, který po těch antipsychotikách vlastně nastává, tak je v podstatě stejný jako ta deprese z mýho pohledu. I když nemůžu to stoprocentně posoudit, ale myslím si, že je to minimálně, dávají se na to antidepresiva, doktoři to taky berou, jakože je to deprese, a já to taky tak vnímám, že ten prožitek je v podstatě jako dost podobný. Člověkovi se prostě absolutně nechce nic dělat, nevidí motivaci v tom, cokoliv dělat, v ničem nevidí smysl. A ta výhoda vlastně tady té poschizofrenie antipsychotické deprese, vlastně, jak to popisuju vlastně jakoby já, tak je v tom, že ona vlastně jakoby slábne s tím, jak vlastně odchází ty antipsychotika, a jako obecně na depresi, ale zase je mi jasný, že člověk, který trpí 15, a ještě tam i říkám, jo, samozřejmě tohle, ten můj způsob, co tam dávám, té deprese, je aplikovatelný z mýho pohledu dobře, v případě, že právě je to tady tenhle typ, že člověk nebyl depresivní už 10 let předtím, než se dostal do léčebny. Já jsem depresivní vlastně nikdy nebyl. Já jsem byl naopak vždycky jakože dost pozitivní, takže pro mě ty deprese byly vlastně potom úplně to nejhorší vlastně, co mě kdy potkalo, dá se, nebo no, jedno z nejhorších, co mě vlastně potkalo během té nemoci. A jelikož já v podstatě jako ty deprese považuji za ztrátu motivace, tak najít motivaci vlastně, kdykoliv člověk vlastně bude něco dělat, jakoukoliv činnost, když se k ní dokope, tak tím vlastně poráží depresi, protože když někdo něco dělá, tak předtím musel najít motivaci k tomu, aby vlastně něco začal dělat. A to vlastně znamená, že deprese v tu chvíli prohrála, protože deprese mně přijde, že vlastně funguje její princip, jak vlastně čím je mocná, tak je pochybnosti, zpochybňování vlastně. Deprese zpochybňuje smysl jakékoliv činnosti. Vlastně má to vůbec smysl, abych tam chodil? Má to vůbec smysl, abych to dělal, když celý svět je takhle na tom špatně? Má to vůbec smysl, já nevím, pomale chodit na záchod, nebo má to vůbec smysl, abych já byl šťastný? Stejně to svět nezmění. Jsou vlastně jenom z mýho pohledu dokola neustále prostě jako kolovrátek toho, že nic nemá smysl, dá se říct. To znamená, když nic nemá smysl, kde mám hledat motivaci k tomu vůbec teda jako někam vlastně chodit. Já mě tady v tomhle hodně pomohla vlastně ta přítelkyně, která mě teda někam vytáhla, že já jsem nebyl schopný tu motivaci v sobě najít, takže já v podstatě v té knížce říkám, já jediný, co můžu poradit, když fakt už je člověk v tak jako bezradném stavu, že není schopný sám najít tu motivaci, tak ať aspoň neodhání a neodrazuje od sebe lidi, kteří mu tu motivaci vlastně chtějí dát. Protože to, já si myslím, že já bych třeba tenhle boj jako prohrál s tou, bez toho, aniž by mě někdo vlastně jako v tuhle chvíli vytáhl ven mezi ty lidi. Já si myslím, že v tomhle případě bych na to sám jako neměl. Deprese pro mě byly vlastně jako úplně to nejtěžší, bych řekl. A ještě proč vlastně, když zpochybňuju smysl toho něco dělat, tak my v sobě máme totiž pocit, že aby jsme něco mohli jako dělat, tak k tomu potřebujeme mít ten smysl. Že vlastně napřed musíme najít nějaký vlastně jako důvod, proč něco dělat, a pak až teprve to vlastně jdeme dělat. A to vlastně vůbec není pravda. Já vůbec nemusím dělat věci z nějaký, jako, abych pro ně měl smysl. Je to, jako fungujeme, a teď se dostávám teda ještě do kapitoly vlastně osobních bludů, že jeden z našich vlastně hlavních bludů je ten, že my vlastně potřebujeme najít nějaký důvod, aby jsme něco šli dělat, a že si vlastně hledáme ty důvody, které jsou ty, které nám z pohledu budoucnosti připadají vlastně jako nejdůležitější. Že když se budu bavit třeba tady s ředitelem nějaké korporace, tak je to mnohem důležitější, než když se budu bavit třeba s bezdomovcem. Protože tenhle mi z toho něco může kápnout, ale bezdomovec to bude spíš tahat něco ze mě. Takže
Takže snažíme se vlastně kalkulovat svým způsobem v mnoha případech a to je třeba i důvod, proč vlastně opouštíme to, co nás vlastně baví, protože tam je velká iluze v tom, že čím víc my máme pocit, díky tady tomu bludu, že čím víc vlastně důvodů máme něco jako dělat, tím důležitější to je a tím víc bychom to měli dělat. Ale ty věci, které doopravdy dělat chceme, tak pro ty vlastně vůbec žádný důvod nepotřebujeme. Když nás bude bavit hrát, já nevím, fotbal, tak nepotřebujeme nějaký speciální důvod. Jakože, ale většinou právě, protože už jenom to, že tu činnost děláme, tak to nás naplňuje, to nás baví a je to vlastně super pocit. A nemusí to mít žádný důvod ani smysl, jenom nás to prostě baví. Jenomže my často právě ty koníčky vlastně opouštíme, protože pro ně vlastně nemáme dostatek důvodů, protože my potřebujeme ty peníze a tu pozici a tu práci a tu kariéru. A tam je spousta důvodů, takže to asi teda bude důležitý. A začneme směřovat vlastně tu pozornost na to, co má vlastně nejvíc důvodů. A vlastně opustíme to, co nás baví. A pak už vlastně furt děláme jenom to, co nás nebaví, až už si vlastně říkáme, že nemá dělat smysl vůbec nic. To je jakoby můj pohled, proč si třeba dokážu vysvětlit, že někdo může vlastně mít ten stav vlastně těch chorobných dlouhodobých depresí, ale jak říkám, tenhle konkrétně jsem nezažil. Já jsem zažil jenom krátkodobý stav těch depresí a to, co dělají. A takhle si to vlastně jakoby dá se říct vysvětlit, takže pro mě, pokud má člověk deprese, tak prostě musí začít něco dělat. Pokud přehodnotí ten smysl v tom, že půjde dělat, že si teda řekne, no tak hele, tak celý svět teda asi nespravím, celý svět bude furt na tom stejně blbě, ať budu dělat cokoliv. No dobře, no a co? Ale tak co teda můžu dělat? Buď můžu sedět doma prostě na zadku a čumět na televizi a být otrávený v depresích, anebo co mě bavilo, když jsem byl malej? Co jsem tak jako rád dělal, když mě bylo třeba 5-6 let, 10, když jsem o něčem snil? A potom vlastně si říct, a proč to vlastně, tak proč nebudu dělat tohle? Stejně nemám v úzovkách jako to, že bych to jako ukončil, takže tady budu existovat ještě třeba 50 let, tak proč je teda jako neporužit, nebo aspoň neskusit dělat v rámci nějakého koníčku třeba jenom to, co mě vlastně jako baví a naplňuje. To bych viděl jako svou odpověď vlastně jako na deprese, ale jak říkám, ten chorobný dlouhodobý stav jsem fakt neprožil a když o tom mluvím, tak to samozřejmě vypadá zase asi jako jednoduše a idealisticky a podobně a v reálu, ale ono v podstatě ty věci jako jsou jednoduchý, ale je nesmírně těžký nějakým způsobem z mýho pohledu vlastně uvést jako do praxe, do reálného života. Já jsem taky několik let, můžu říct třeba jako já nevím, příklad s trémou, když jsem jakože jdu, tak vím, že prostě něco tady jako povím, že to nějak jako dopadne a to, ale stejně když jsem jdu, tak bych si radši sedl tamhle k pivku a poslouchal, co mi tady někdo jako poví, než abych sem šel a jo, už před tím člověk přemýšlí, o čem bude mluvit a co bude dělat a prostě tohle a přitom v té hlavě jako by mě někdo mohl krásně odvykládat, no dělej tohle, tohle a tohle, je to úplně jednoduchý, vůbec o nic nejde, všechno je v pohodě a to, já to vím, ale stejně jsem jdu s tou trémou. Takže asi tak bych jako řekl, že hezky se o tom povídá a hrozně těžko, nebo hodně těžko se to prostě musí jako pak reálně aplikovat. Kamarád Schýzař říkal, že když nevěděl kudy kam, tak si pořídil mravence do baráku, že mu všude začali lézt mravenci. A on je začal krmit, aby chodili jinam, takže čím víc je krmil, tím víc jich přišlo. A říká, od té doby už jsem se nikdy nenudil. A vy jste, ale já nevím, jestli jsem to zachytil dobře, vy jste mluvil o depresi, která je spojená s nějakou bolestí, fyzickou bolestí. Já bych k tomu řekl jenom velmi stručně, že se domnívám, že každá deprese je v podstatě náhradně prožitá smrt. Jestliže z vašeho vědomí je smrt vytěsněná, a je ignorovaná, dokonce je vnímaná velmi negativně, tak v tom případě odpíráme své duši hygienický proces, který potřebuje na to, aby se tak jako naše tělo by vypadalo zvláštně, kdybychom ho aspoň čas od času třeba nevysprchovali, no, nějakým způsobem neočistili. To je právě dobře vidět na těch bezdomovcích.
Takže pokud našemu tělu nedopřejeme určitý typ hygieny, potom bude obtížné se pohybovat vůbec prostorem. A velmi podobné je to s duševní hygienou, s tím zvláštním specifičným, že duše jako koupel má zážitek smrti. A protože se tomuto zážitku vyhýbáme, mimo jiný i právě proto, že chceme jenom ty pozitivní věci a nemáme rádi zimu a nemáme rádi tmu a tyhle ty věci nejsou dobrý a jsou temný a ošklivý a zlý, ale naše duše to takhle vůbec nevnímá. Ona potřebuje tento prožitek. Indián a vůbec všechny kultury před námi byly kultury, které skutečně pečovaly o vztah ke smrti. Lidé byli zasvěcováni do zážitků smrti a byli veselí a pozitivní. A nebyla to pro ně strašák, nebylo to něco, z čeho by měli hrůzu. A mám dojem, že to je hodně silný důvod, proč lidé v současné době propadají depresím, protože když to té duši nechceme dát legitimně, tak ona si to vezme a stáhne nás do té temnoty a vezme nám tu energii a přestane to podporovat. A k tomu, co říkáte vy, k depresi, která je vlastně spojená s neutuchající nebo dlouhodobou silnou fyzickou bolestí, můžu říct jenom jeden jediný příklad, který jsem někde četl. Nebyl to můj klient přímo, ale četl jsem to v nějaký terapeutické literatuře a ten muž mluvil o tom, že jeho bolest trvala desetiletí a v podstatě nijak nepolevovala a byla velmi úmorná a samozřejmě vyčerpávající. A on dlouhá léta s tou nemocí bojoval, ona se vlastně spíše zhoršovala a celé se to otočilo ve chvíli, kdy on té bolesti začal naslouchat jako největšímu učiteli svého života a říkal, bolest mě přinášela všechno, co jsem v noci, mi ta bolest přinášela vše, co jsem během dne ignoroval. Vše, co jsem během dne, nad čím jsem mávnul rukou, co jsem odhodil jako neužitečný a nezajímavý, tak v noci přicházela bolest a vracela to zpět. Znovu to vracela na ten stůl a znovu se ptala, opravdu chceš tohle ignorovat? Opravdu tomu nechceš naslouchat? Protože jestli ne, tak tě to bolí. A ve chvíli, kdy začal bolest brát jako největšího učitele svého života, nejenom, že polevila, ale vlastně provedla ho ven, jo, z té temné noci, ve který se nacházel. A abych to trochu odlehčil, tak bych chtěl říct jenom takovou jednu historiku, která mě nadchla v tom, jak někdy je velmi obtížný vlastně naslouchat těm věcem a těm lidem, kteří přinášejí něco, co se nám nelíbí. Jeden terapeut, který shodou okolností pracoval tady v Písku, myslím, že je to velmi dobrý terapeut, ale jmenovat ho raději nebudu, protože hodně lidí ho tady asi bude znát. A nevím, jestli by úplně chtěl, aby tohle bylo takhle jako veřejně známo, ale on mi vyprávěl, že jsme spolu na cestě takovým lesem a vedle něj šla jeho manželka. A on říkal, víš, já jsem celý život hledal gurua, takovýho člověka, který by mi dával ty těžké úkoly. Já bych ty úkoly, a byly by to až nemožné úkoly, ale já bych se pokoušel ty úkoly plnit a tak bych rostl. Byl bych stále silnější, mocnější bytost. Já jsem stále toho gurua nemohl nalézt. Až po 40 letech manželství jsem pochopil, že guru je moje žena. Je to největší guru, kterého mám. A ta žena se tak jako usmála, řekl bych v jistém smyslu, až jako trochu jako s takovým sebezalíbením. A on to nevím, jestli to zaregistroval, ale rozhodně potom ukončil celý to vyprávění tím, že řekl, ostatně to je vlastně jediný důvod, proč jsem se nerozvedl. Tak jo. Tak přátelé, moc děkujeme za vaši pozornost. Byli bychom velmi rádi, kdybyste si z tohohle večera odnesli něco pro vás užitečného.
a přejeme, já nevím ani, co vlastně můžeme přát. Mně napadla jedna věc, příští týden v sobotu ve Frantolech bude taková akce, kde budeme v podstatě jako, kde budu celý den a budou tam i další lidi. Takže kdyby to někoho zajímalo, určitě na Facebooku a podobně najdete nějaký informace. A já vám přeju, snášejte dobře své guruji.